Zdravím všichni diváky Skutečného života. Vítám vás u dalšího vysílání s mými hosty. Pokud nemáte, dejte odběr YouTube kanálu Skutečný život, případně nám nechte nějaký komentář nebo like pod videem. A já už vítám svého dnešního hosta Ivu Azar Radulajovou. Ahoj, Ivo. Ahoj, zdravím všechny. Tak, jak se máš, kde seš, co děláš? No, já jsem teď momentálně v Brně, takže je to takové poklidnější. Dneska nám tady opravují nám střechu, ale dneska je to takové poklidné, tak snad to bude v pořádku, protože já jsem úplně až v podkroví skoro. No a já bych řekla, že jako jo, mám se dobře, pokud to bereš tak, jako že se ti otvírají věci a procesuješ, protože jak byly teď ty ryby a vůbec to novoluní v rybách, tak jak já mám lunu v rybách, tak vždycky, co je s nima spojený, tak mi to vede hodně hluboko. Takže jak jsem ti říkala, mám pocit, že jsem v sobě hodně, hodně zanořená. Takže se spolíhám dneska na tebe. Dobrá, já jsem vybral téma budoucnost tvoří každý z nás a mohli bychom se bavit o tom, jak člověk vytváří realitu. A zrovna to by mě napadlo vlastně k tomu úvodu, když ty procházíš nějakýma takovýma procesama, ty je pro sebe vnímáš konstruktivně a jsi za ně ráda. Případně, kdyby to tak nebylo, myslíš si, že by si dokázala vlastně zastavit tenhle typ nějakých procesů, protože by si prostě nastavila, že už jí to nevyhovuje a že je nechceš a nemusela s tím případně procházet? Samozřejmě jsem za ně ráda a já patřím mezi lidi, kteří se velmi rádi baví s lidma a mám ráda ty zpětné reakce, i když třeba někomu se to nezdá třeba úplně pozitivní. Ráda se s lidma bavím, hodně se bavím teď s ex-manželem, kde máme ty zpětné vazby neustále a vlastně docházím k tomu, že všechno je vlastně opravdu o zrcadlení. Teď dokonce jsem začala číst knihu od pana Bauera Vnímám tebe, vnímám sebe, myslím, že tak nějak se to jmenuje. A ono je to vlastně i dáno vědecky, že vlastně my lidi opravdu vnímáme jako zrcadlo. Takže poslední dobou nedělám nic jiného, než když se dívám na člověka, tak si vždycky říkám, kterou část ženy nebo vnitřního muže se sama na sebe dívám. Začala jsem třeba i v terapii hodně pracovat se zrcadlem, což je hodně zajímavé pro ty klienty. A jsem za ně samozřejmě vždycky ráda. Myslím si, že se to dá jakoby upravit, protože když mám třeba hodně hluboký proces, což jsem měla například v létě, tak je to vždycky podle zadání, které já si dám a podle toho, jak se mi lekce ukazují. A vnímám to, že to je vždycky ohledně jako pololetí od narozenin zhruba do půlky roku a od půlky roky směrem zase k narozeninám, protože vlastně kolem narozenin vždycky máme tu energii jakoby nejnižší a v půlce roku vlastně do půlky roku to roste a pak zase klesá. A já vždycky vidím kolem těch narozenin, že se mi otevře nějaké téma, je tam takový jako problesk, který mi na něco poukazuje a pak to nějakým způsobem zpracovávám a během toho půl roku většinou to ukončuju. Takže když jsem třeba v létě procesovala hodně vodu, což indiáni říkají, že to je vlastně nejhůř procesování, nejtěžší procesování, protože tam jdeš opravdu těch hloubek, když jsem tam zažívala takové jako opravdu stavy, jakože já jsem úplně k ničemu a všichni a všechno jsou lepší než já, anebo já jsem ta nejlepší a všechno a všichni jsou k ničemu, tak se mi to potom třeba ukázalo, že je to proto, že když chceš pochopit celistvost, tak musíš pochopit absolutně jenom ty sám sebe. To znamená ten, já tomu říkám ten jeden nebo v monádě a to obou dvou polaritách. Takže když jsem tam měla zadání, bože, chci ti být co nejblíž a hodně si dávám zadání pochopit, co je to ta skutečná láska a mít to otevřené srdce, tak to byly velmi těžké procesy a vím, že tam jsem potom říkala, bože, prosím tě, tak blízko ti nechci bejt, protože to tady momentálně nedávám. A opravdu se mi to asi na 3 dny zastavilo, než mi zase povolili roupy, já to tak mám. A říkám, bože, můžeme jít zase dál. Takže já jsem takhle uměla pracovat i s ayahuaskou, což hodně lidí kolem mě bylo překvapený, že třeba když jsem nemohla se jít vyčistit na záchod, tak jsem ji poprosila. A skutečně mi to zafungovalo, že jsem třeba šla později, až jsem byla schopná třeba chodit a podobně.
Takže ano, jde to a myslím si, že když tomu člověk má tu pokoru, tak si to opravdu jakoby přitáhne. Nehledě na to, že když jsem teď opravdu procesovala ty věci, tak se mi ukazovaly vzorce hodně, hodně hluboko z dětství, které vznikaly těsně po narození. A tam se mi opravdu ukázalo, že beze zbytku si všechno tvoříme pouze a jenom my sami, protože jsem tam měla takový ten problesk, že jsem zároveň ta existence, a říkám tomu tak, někdo tomu říká třeba Bůh, ale mně bylo řečeno, že nejlepší je slovo existence. A zároveň jsem v tom i já, a to právě vytváří tu interakci toho, že to já vytvoří nějaký záměr nebo nějakou touhu, a to vědomí v podstatě ti to přitáhne. Takže je úplně jedno, jestli tomu říkáš vzorec, program, antiprogram, jak se třeba říká v psychologii, jestli tomu říkáš přání Ježíškovi, nebo já nevím, cokoliv. Vůbec je tam jedno, jestli tam máš ano nebo ne, ale vlastně tou energií si to skutečně přitahuješ, protože pokud tam ten program jede, tak vlastně ten program ti to hodně ovlivňuje. A jak se říká, neznalost zákona neomlouvá, tak i tady v tomto to platí. Takže já jsem přesvědčena, že ano, že my si beze zbytku přitahujeme tu lekci. A měla jsem dokonce jeden takový velmi silný vjem s jednou klientkou, kdy najednou já jí říkám, ty hele, jako co se to děje, a to jsou většinou stavy, kdy já vidím kolem sebe hodně tmavou barvu. A říkám, ty, já se cítím jako to vědomí, jako ta existence. A najednou jsem dostala vjem, že když existence ví všechno, co bylo, je i bude, tak proto vlastně vytvořila bytosti, které mají svobodnou volbu, protože tím jsme pro ní nepředvídatelní a tím ona vlastně se baví a může se skrze nás realizovat. Mě přišlo zajímavé, třeba v rámci synchronicity, nevím, jestli to vnímáš taky, nebo to je jenom nějaký můj individuální proces, ale za poslední dobu a skutečně posledních pár dní mám pocit, že se hodně zesílila synchronicita v rámci nějakých úplně jako drobných detailů. Například nedávno se mi ve vysílání někdo zeptal na člověka, s kterým jsem nemluvil, kterýho jsem neviděl roky, a hned druhý den mi napsal. Jo, aniž by to vysílání viděl. Jo. Vybral jsem téma s tebou, druhý den mi napsal člověk, kterýho jsem několik let neviděl s ohledem na tohle téma. Jo, přesně na tohle jsem vlastně jakoby mě ptal. Ještě aniž by to bylo jakoby veřejný, jo, a třeba i člověk, který mě třeba nesleduje, říkám, to je zajímavý. A teď další taková jako drobnost ohledně nějakého vydání, nějakého produktu, na který jsem jenom vlastně pomyslel, že už tady něco dlouho takového nebylo a druhý den to na mě vyskočilo, že to je teď novinka, že to tady začíná nějakým způsobem jako fungovat. Takže říkám, ty brďo, to mně přijde docela zajímavý. Jako. Vnímáš nějaké posílení třeba tohohle, nebo to je třeba jenom můj individuální proces, protože já to nemám s kým srovnávat vlastně. Že jo? Takže to můžu říkat, ano, je to teď vlna, můžete to tak vnímat všichni, anebo to tak nemusí vnímat nikdo, je to čistě moje subjektivní vnímání. Já si myslím, že to je individuální a je to o tom nastavení člověka, na jaké úrovni se potkáš, protože mě už několik let je krok za krokem vysvětlovaný, jakým způsobem se materializuje. A já tomu říkám, nejdřív je to, jak kdyby se učil vyvažovat na tuny, potom na metráky, na kila. A teď už jsem takový ty lékárnický váhy a opravdu vidím, že jakmile na něco zaměřím pozornost, tak se to děje třeba i z hodiny na hodinu. Kdy jsem si třeba říkala, už mám toho teď dost a ještě mám zítra dva lidi. A během dvou hodin mi klientka napsala, že nemůže přijet a hned na to asi další dvě hodiny mi klient napsal, že je nemocný. A že teda jako přijet nemůže. Je to taky o tom, když člověk na sobě pracuje, tak se dostává, já tomu říkám, pod úroveň krku, kdy je to země a voda. A člověk, když je hodně zakotvený právě v té hrudi, v té zemi, tak Indiáni říkají, že velmi rychle materializuješ. A opravdu, když jsem se hodně dostala do té energie země, když jsem v ní byla silně zakotvená, tak tam mi ten šaman říkal, hele, dávej na to pozor, na co myslíš, budeš velmi rychle zhmotňovat. A taky se to dělo, že třeba na něco jsem pomyslela a velmi rychle jsem si to přitáhla. A nemyslím si takhle. Tu schopnost má samozřejmě každý, ale záleží na jaké úrovni vědomí on se momentálně nachází. Protože já pořád říkám, že na úrovni existence jsme si rovni, ale ne jakoby na úrovni člověka. A to v tom smyslu, že někdo je hodně zacyklený ve svých programech, jede hodně přes hlavu, jede hodně přes nějaká přesvědčení, přes informace
ale pokud to neprojde tím tělem, tak ten vítr to neuchopí a tudíž nemůže to dojít ani do ohně, aby se to transformovalo. Takže může to udělat každý, může to pocítit, ale protože samozřejmě existuje i jako to kolektivní vědomí, ale otázkou spíš je, jakou pozornost tomu věnuje, do jaké míry tomu věří a jestli si toho vůbec i všímá. Mě teda zaujaly ty obrazy za tebou. Napadlo mě, to je tvoje práce, nebo jsi si je pořizovala ty sama? Ne. Já jsem jednu dobu hodně malovala, dokonce to i prodávám. To jsou jakoby obrazy procesu. Mám je i v Ostravě, v Brně, protože jsem si říkala, než vystavovat někoho cizího, tak jsem začala postupně jako dělat svoje obrazy. A každý má třeba 5, 6, 7 podvrstev, takže ono není o tom, co na tom obrazu je, ale co to v tom člověku evokuje a vždycky je to nějaký proces. No u mě to zrovna je teď pozorování toho, které je konkrétně přesně za tebou. To je to oko, které vlastně kouká na tebe, ale vlastně až jako do tebe. No mám pocit, jako když to vlastně vidím, jak ty sama pozoruješ sama sebe. Vlastně jako z toho vyššího principu. Je mi to docela zajímavé. Já hodně pozoruju. Hodně pozoruju sebe. Já jsem v podstatě pochopila, proč voda je tady a teď, protože když nepozoruju samu sebe a nevnímám na každou tu situaci, jak tělo reaguje, jak reaguju já a co se ve mně odehrává, tak bych nikdy nepřišla na to, nebo nebyla bych tam, kde jsem. A hodně pozoruju lidi, hodně je poslouchám. Teď jsem začala poslouchat zase nějaké přednášky a je to takový zajímavý úhel pohledu, kdy už to zase vidím v jiném nastavení, kdy vidím, že často se to tváří jako neutrálně, ale pořád je to vlastně takové jako určování té správnosti. A postupně docházím k tomu, že neexistuje žádná objektivita ani neutralita a z pozice člověka to ani nejde. Nejde to ani z pozice nastavení těla, protože teď hodně se vracím k anatomii těla, protože já jsem když si dělala medicínu, takže se vracím jakoby k neuronům, k mozku, k fyziologii těla a tak dále. A zjišťuju, že není to jenom všecko ta duchovní složka, ale že i to tělo je nějak nastavené. Takže když nejsou třeba v rovnováze hormony, co to s tělem dělá, že třeba teď čtu jednu knížku od pana Bauera, který právě vysvětluje to zrcadlení a mluví o, přímo tomu říkají, neurony zrcadlení, které vlastně zapříčinují to, když někoho vidíme, tak to prožíváme stejně tak jako ten druhý a to vlastně já využívám ve své práci, kdy od malička jsem vždycky jako extrémně vnímala lidi v sobě, kdy jsem dokonce měla pocit, že moje tělo víc funguje jako sonár, než jakoby ten, než jakobych prožívala víc toho já. A díky tomu třeba vím, co ten člověk zažívá, jak zažívá, v jaké nianci se nachází, protože se to stále prohlubuje. A mám ráda, že když něco takového potom čtu, tak se mi to vlastně jenom potvrzuje. Do jaký míry ty si myslíš, že je člověk vlastně schopen ovlivnit něco, co je v širším kontextu třeba jakoby kolektivního? Já nevím, kdyby třeba pro příklad někoho zajímalo třeba stav planety v rámci třeba těžení pralesů a takhle, chtěl by proto vlastně něco udělat, ale právě skrz to vědomí, ne, že tam pojede a založí tam nějakou organizaci, nebo že tam skoupí fyzicky nějaký pozemky, nebo já nevím, že se tam postaví těm těžařům, nebo takhle, ale pracoval by vlastně jenom v úvozovkách na té úrovni toho vědomí. Měl by možnost to nějakým způsobem ovlivnit, nebo pokud to neudělá v té hmotě, tak vlastně nemá šanci to nějakým způsobem ovlivňovat. Já tady tou otázkou jsem se jeden okamžik zabývala, protože Indiáni říkají, když někdo chce příliš něco zachraňovat, většinou lítá ve větru, že takovéto záchranáření je hodně o větru a není člověk ukotvený do reality. Já ty věci často vnímám jinak, než se běžně vnímají. Dlouhou dobu jsem z toho byla zmatena, ale pak jsem si řekla dobře, tak zkusím to následovat a uvidím, kam mě to dovede. A dává mi to velký smysl i logiku. Třeba konkrétně ty pralesy, já když jsem byla v té džungli, tak jsou tam lidi, kteří tam samozřejmě vyrůstali a kteří říkají, že například, že třeba peníze jsou zmanipulovaná, energie, systém je zmanipulovaný a tak dále. A já jdu vždycky víc za to a když jdeš do té absolutní existence, tak existence ví, co dělá. Já si nemyslím, že to, co se tady děje, můžeme říkat, že to je dobro nebo zlo. Já si myslím, že ono to prostě je a má všechno svůj důvod. Takže
Já třeba, když jsem se na to navnímala a byla jsem tam, tak mně to přijde, že vlastně žít jenom v té džungli a žít, protože všecko je evoluce, ten život je evoluce, země má evoluci. Byli tady brontosauři, lidi do toho nezasáhli a stejně vymřeli. Dokonce teď jsem někde poslouchala, že u dinosaurů se našly třeba rakovinové buňky, že i oni jako trpěli na tu rakovinu a tak dále, takže to není nic novodobého. Bylo tady oteplování, bylo tady ochlazování. Já si myslím, že vesmír ví, co dělá, život ví, co dělá, matka země ví, co dělá, možná jedině my nevíme, co děláme, protože pořád hledáme tu správnost, kdežto ta země to nehledá. A mně tam přišla k tomu věc, že je to propojení vlastně duch skrze hmotu, to znamená, musím uvést do rovnováhy to své já, které vždycky tím egem bude a vždycky bude duální a má to svůj význam pro ten pohyb vůbec jakoby v životě, pro ten smysl toho života. Protože pokud chci tvořit, tak tady jsem. Pokud mě to tady nezajímá, tak prostě odcházím. A musím si uvědomit, že všecko je tady z nějakého důvodu. Třeba i ten systém, který tady je, nebo to, co se tady děje, je z nějakého důvodu toho prožitku. A pokud se budeme bavit, že kvantová fyzika říká, že to je iluze, pak to možná bereme zbytečně vážně. A mně to třeba přišlo zajímavý vhled, kdy lidi tam posílají peníze, chtějí zachraňovat džungli, přitom třeba lidi, kteří tam přímo žijí a měli by mít k tomu vztah, tak to prodávají třeba těm těžařům. A je vtipný pozorovat, když oni říkají, no jo, vy tady na tom západě, vy jakoby nejste tak daleko, jak jsme my, ale potom právě ten západní svět, kdy se tvoří ty sbírky a tak dále, posílají se peníze na skupování toho pralesa, tak je to právě přes ty finance. A právě přes ten západní svět nebo ty lidi, když žijeme tady a posíláme ty peníze tam těm lidem, kteří to vlastně rozprodávají a neváží si toho, co mají. Možná je to třeba o tom, že ty lidi si mají uvědomit, že ty peníze tady jsou ne, že to je zmanipulovaná energie, ale že primárně peníze vznikly proto, aby nemusel byl bátrový obchod a byl to takový mezistupeň, aby si třeba na trh nemusel nosit kilo nebo pytel soli, ale stačí ti nějaké peníze, takže i ty peníze jsou naprosto v pořádku, že pak naopak jenom ty peníze jim právě ten domov zachraňují. Mě by třeba zajímalo, co se týká takového vnímání, do jaké míry člověk, pokud se vlastně zamyslí nad tou situací, že by mohl tu realitu vlastně jako vytvářet, tak je i současně vlastně jako zodpovědný. Jo, protože my se můžeme podívat globálně na to lidstvo jako takový a děje se to dennodenně, když tomu věnujeme tu pozornost, že vidíme, že někdy někoho někdo okrad, podvéd, já nevím, zneužil, týrá děti, zvířata, všechno tohle jakoby možný. Nebo právě likviduje tu planetu. Do jaký míry to je, že jsme jako člověk, dejme tomu, sešli z cesty a vůbec si neuvědomujeme prostě ten vztah k té přírodě a do jaký míry ta příroda s tím vlastně jako počítá. Protože mě zaujalo, nedávno jsem koukal na nějaký rozhovor, kde nějaký vědec zmiňoval to, proč se takhle protlačuje takzvaný Green Deal, jo, kdy prostě všechno má být jako zelený, ale je to myšleno, dejme tomu, trošku extrémně a vnímám tam nějaký jako zákulisní pohnutky, který se vydává jenom za nějakou dobročinnost. Ve skutečnosti to má nějaký svý plány, které jako nejsou úplně dobrý ani v rámci té přírody, ani v rámci jakoby toho lidstva. Tak se tam ptal některých těch hlavních jako průkopníků na množství CO2 v tom ovzduší. Zarážející bylo to, že ty největší propagátoři toho sami nevěděli tyhle čísla, což je zvláštní, že by k tomu měli mít nějaký důkazy. A točili se tam nějaký čísla v rámci toho, že reálný odhad toho znečištění je 0,0, asi 4, myslím, procenta. Jo, což je úplně naprosto zanedbatelný. Zvláštní bylo, že pokud by to, nejenom to, že to nestoupá, ale pokud by to kleslo na 0,03, tak by vlastně vymřel život na planetě. Údajně teda, v rámci rostlinné říše, s tím bychom pochopitelně odcestovali i my. A mě tam napadla taková úvaha, do jaký míry vlastně ten život, vesmír nebo ta planeta s náma a s naší, dejme tomu, na první pohled takovou jako nelibou aktivitou nebo činností v podstatě počítá. Jo, jako by se to přizpůsobovalo, nebo to jako vědělo, že my jsme takový hovada a chvíli tady budeme dělat takovýhle jako blbosti, ale vlastně to tomu životu jako takovýmu neškodilo. Naopak se tomu buď přizpůsobuje, anebo s tím vlastně jako dopředu počítá. Jo, protože my tady děláme nějaký věci, které by měly mít negativní dopad z toho našeho úzkého
koukání je zcela zjevný, co je tady špatně, ale z toho nadhledu a toho globálního pohledu to najednou vypadá, že ono to vlastně vůbec neškodí. Ať se to na první pohled může jevit, rozumím tomu, jo, a nezlehčuju to. Ale vypadá to, že je s kým nějak počítáno v tom prostoru, jako i s tou naší hloupostí, naivitou nebo s tady těma aktivitama. Já bych s tebou naprosto souhlasila, protože zase si myslím, že říkat, to je dobře, to je špatně, kdo to říká, kdo to vyslovuje, kdo to hodnotí, kde je ta autorita, že toto je málo, toto je moc. Jestliže, co když třeba ta planeta Země je určená právě k tomu, abychom dělali tyhle blbosti. Jsou miliony hvězd, které můžeme navštěvovat, které navštěvujeme, na kterých se učíme, tak proč by zrovna ta Země by měla být něco špatně? Já si třeba myslím, že třeba ta duše, když to tak jako trošku to, že když ta duše, já nevím, je tisíce let tam někde v prostoru, tak si prostě chce zažít nějakou jinou hru, jo. Proč někdo třeba jde na nějakou centrifugu, nebo kde je mu blbě, proč dobrovolně jako podstupujeme některé ty atrakce nebo některé ty zábavy, kde tam málem odpadáme, zvracíme a je nám zlé. A přesto třeba na to půjdeme, proč se díváme na ty horory, proč třeba děláme adrenalinové sporty, kde jde evidentně o život. Já bych řekla, že to je v podstatě to samý. Druhá věc je, že třeba elektromobily. Vzhledem k tomu, že ex-manžel hodně jakoby pracuje v Evropě, že převáží auta z půjčoven z jednoho místa na druhé, tak hodně ty auta má proježděný. A bylo zajímavé jako se s ním bavit třeba o těch elektromobilech. Jo? Teď zrovna, když jsem byla za ním v Německu, protože jsem potřeba zpátky vzít do Čech, protože železničáři samozřejmě stávkovali. A on jel tím elektromobilem, tak my jsme půl hodiny jde museli stát na pumpě, aby jsme vůbec dojeli. To je jedna věc, že vlastně neustále nabíjíš. Dobře, potřebuješ tomu elektrostanice. Na tu elektrostanici potřebuješ nějakou energii, kterou musí někdo udělat. Takže je to pořád něco. Druhá věc je, že to má nějakou životnost, ta baterie. A samozřejmě ta baterie taky obsahuje nějaké látky, které nejsou asi úplně životu prospěšné. A já jsem si spíš pokládala otázku, co se stane, protože je to zatím novinka, ale co se stane, až ty baterie budou nepoužitelné. Dopadne to tak jako v té Číně, kde budou ty hromady těch jiných baterií, kde tam ty děti budou si hrát a budou je demontovat a tak dále. Protože samozřejmě ono je dobré poukázat, toto je dobře, ale mě ten život ukazuje, že se mám na všecko dívat vždycky z obou dvou polarit, že všechno ty dvě polarity automaticky obsahuje a je to jako mince. Když položíš minci na stůl, neznamená, že se díváš jenom na panu nebo na orla a ta druhá strana tam není. Je tam vždycky. Jenom si musíš uvědomit, že tam je. To znamená, každá ta věc, jestliže žijeme v dualitě, tak z pozice toho vědomí je vždycky správná. A teď záleží, jak se to vyhodnotíš ty jako člověk. Protože já třeba byla jsem kdysi například v Tatrách, a šla jsem s kamarádkou do jednoho hotelu na wellness. A zrovna za tím hotelem byl tak jako kus toho kopce po vichřici, tak jako vyplanírovaný. A já jsem si to tak jenom hodila nahoru a říkám, proč to tady? Ona mi říká, tady se prohnala vichřice. A já říkám, a proč to tak je? A dostala jsem takový jako vtipný věm, no protože to ta matka Země prostě chtěla. To je jako když si vyholíš chlupy na ruce. Prostě potřebovala se uvolnit, tak to tady prostě splanírovala a hotovo. Já když třeba nevím, co mám v životě dělat, nebo když si říkám, co by udělala příroda, tak se nad tím zamyslím a vlastně, i kdyby my jsme tady vůbec nebyli, i kdyby ten člověk tady nebyl, tak pořád tady budou nějaké erupce sopek, pořád budou tady nějaké vichřice, budou tady nějaké tsunami, budou tady nějaké uragány. A tím jsem došla vlastně k tomu, že to patří prostě ke koloběhu života, že to prostě k tomu patří, tak jako hněv je v životě důležitý k nespokojenosti a vytváření změny, tak jako mi bylo nedávno vlastně vysvětleno, že závist je velmi důležitá vlastnost k tomu, aby člověk to, co vidí u druhého, vlastně získal tu touhu to mít taky. Ale pokud to jde samozřejmě do toho extrému, tak už je to destruktivní. Ale že vlastně, když u někoho něco vidím, tak ten život říká, můžeš mít všechno, můžeš si to všechno přitáhnout. A tím vlastně, jako kdyby ti dává
obrazně řečeno ten nápad, co bys mohl mít, protože když třeba někdo má ten bílej plot, tak ty si řekneš, aha, tak to bych mohl mít třeba taky, nebo když vidíš, že ten člověk třeba čte a něco se naučí, tak si řekneš, aha, tak to by taky mohlo být. A do jisté míry vlastně je to ta závist, proč, protože si pokládáš tu otázku, proč on ano a já ne. Takže vlastně i každá ta negativní emoce, každá ta vlastnost je z pozice života velmi důležitá a každá nás něco učí. To, že my jsme došli k tomu, že je špatně, nebo že to považujeme za zlo, že to považujeme za špatné, to neznamená, že to tak ve skutečnosti je, to je jenom naše přesvědčený a naučený postoj. A myslím si, že celá ta duchovní cesta vlastně není o ničem jiném, než uvědomit si, že jsem tady stále ten člověk, který prostě bude stále pociťovat nějaké ty emoce, že je naprostý nesmysl myslet si, že se dostanu, když se mě věci nebudou dotýkat, protože když si začneš třeba načítat něco o psychopatech, tak by se stal vlastně duchovním psychopatem. Když si začneš načítat anatomii, tak zjistíš, že tělo má nějaký obranný mechanismus, kdy vlastně rychleji jakoby jsou tam neurony jednání a neurony vlastně toho pohybu. Jo? Takže ty máš sice naučený nějaký postoj, ale ten neuron pohybu je, když vlastně seš nějak jakoby ochromený nebo napadený, tak to tělo automaticky například zahustí krev, aby v případě napadení si nevykrvácel, což se děje samozřejmě ve stresu třeba, takže proto se potom čistí ta krev a má to souvislost s tím ohněm. A druhá věc je, že ty nejdřív zareaguješ, uteč, bojuj nebo zůstaň, a teď je tam ještě čtvrtá, teď nevím přesně, ta je teď nově nějak daná. A vlastně až teprve půl sekundy na to si začneš uvědomovat, co se děje. To znamená, že aby se mě věci vůbec nedotýkaly z pozice fyziologie těla vůbec není možná. Takže já čím víc jakoby poslouchám a hodně poslouchám teď ty lidi, v čem se to promítá nebo jakým způsobem věci prezentují, jakým způsobem vlastně to potom může nebo nemůže fungovat, tak je to vždycky o tom úhlu pohledu toho člověka, ale neschopnost jako být ten objektivní. Protože já třeba kdysi, a vždycky si vzpomenula větu toho šamana, já jsem se ho kdysi ptala, když jsem zažívala pocit, že už nemám co říct, kdy mi lidi třeba říkali napiš knihu a říkám, ale bylo všecko řečeno. A já jsem tehda za ním šla a říkám, má vůbec smysl, abych dělala terapeuta, když ty lidi si stejně k tomu dojdou sami, a on se tak na mě podíval a řekl, ano, protože stále jsme tady i lidi. A to je to, že nedáš do ruky dítěti slabíkář a on automaticky se naučí číst. Jsou prostě určitý věci, tak jak se to je v přírodě, jak vlastně to mládě následuje tu matku, tak je to něco podobného, že se učíme ze zkušenosti těch druhých lidí, ale nikdy by to nemělo být takovéto tupé přijímání, ale uvědomit si, že každý ten člověk se dostal do určité úrovně a z té své úrovně, z pozice svých vlastních bloků nebo zamlžení, já tomu říkám počet dioptrií hovoří, a to je důležité si vždycky uvědomit, že neexistuje, existuje tady jedna pravda. Existuje tady ta pravda vesmíru, existují tady zákonitosti, podle kterých to funguje. A jedinou možnost, kterou máme, buď se tomu životu podřídíme, tomu vesmíru a pochopíme to, nebo samozřejmě můžeme to zkoušet jinak, a v tom je ta svoboda, že si třeba řeknu, tak já to nebudu respektovat, já teď kompuju a budu prostě meditovat a meditovat a zapomenu, že mám nějaký tělo. A pak se stane třeba, tak jak to říkají i indiáni, že začne ti tam haprovat voda, to znamená všechno odbránit se směrem dolů, ty různé ty. Nebo ti přestanou fungovat peníze, nebo ti přestanou vztahy fungovat, nebo začneš mít pocit, že jsi tady na planetě navíc. Je to vždycky příčina a následek a tomu se prostě člověk nevyhne. A buď to bude respektovat a přijme to, a třeba i to, že půjdu cíleně proti tomu a zkusím, že to třeba ta pravda není, protože bez prožitku není zkušenost a bez zkušenosti jenom myslím a se zkušeností pak vím. K tomu, co jsem zmiňoval jako takovou jako úvahu, tak mě napadá, že ona to pro mě byla vlastně vnitřně i taková odpověď na to, proč tady vlastně pořád jsme. Jo, protože kdyby jsme to vzali z toho úhlu pohledu strachu, my tady vlastně nemáme už dávno být. Jo, tím, co tady jako děláme. Jo, protože to je jako tak intenzivní jako směr, dejme tomu, k té jako kolektivní sebevraždě, že nerozumím tomu, že se to ještě nestalo.
Jo, tady jako jaderný zbraně a otrávený oceány, otrávený vzduch prostě, jo, všude elektrosmog, jako všechno, co si umíte představit, všechno je tady naopak, jo, než aby jsme se něčím léčili, tak nás to zabíjí, protože to je jedovatý. Jo, v rámci potravin to ani nemusím říkat to, vůbec z jaký země kontaminovaný to roste, co se do toho ještě přidá a my to pak strkáme do svých těl, jako jo, nějaká manipulace, non-stop stres, jo, který už člověk vlastně ani nevnímá, už si není jako navyk. Jako, jak je to možný, že tady ještě vůbec jsme? A zase mi to jenom jako přikládá spíš jako k té domněnce možná, nebo k nějakému poznání, že se tady s náma právě nějakým způsobem i s těma aktivitama vlastně počítá. Jo? Já na to tady píšu docela zajímavě, co když je CO2 pro zemi něco jako cukr či alkohol pro nás. Malé množství může být i prospěšný a chutná nám. Dává to jenom jako úvahu. Ale mně to vlastně jako dává smysl, jo? Že i s tou aktivitou toho člověka v rámci i toho zamoření a tady těch hrůst pro tu planetu jako takovou to není vlastně něco, co by jí ničilo. To je zase nějaký náš úhel pohledu, kterým my to hodnotíme, že by to tak být nemělo. Ale v nějakým širším kontextu to prostě smysl dává. Jo? Ať už třeba to probuzení nebo nějaký změně, nebo se to vůbec změnit nemá a prostě ta planeta, ne, že se přizpůsobí nám, ale my se paradoxně možná chováním přizpůsobujeme jí, nějakým jejím potřebám, kterým ale nerozumíme, protože to jako jasně hned zdefinujeme, no to je ale špatně, tohle je dobře. Jo, já neříkám, chraň Bůh, že bych to podporoval a že bych, já nevím, tady dělal bordel, vypaloval lesy, nebo něco takového. Ale když to vezmu kolektivně, je až jako, mě jediná odpověď mě na to vlastně nenapadá, že to je naprosto v pořádku. I ty šílenosti, které tady děláme. Protože pokud by to v pořádku nebylo, tak by na to přišla adekvátní odpověď v rámci toho, že už bychom tady nebyli my. A bylo by to úplně jednoduché v rámci té planety. To by byla sekunda vteřiny a nikdo by si nic neuvědomil. Jo, tady si dejme tomu slunce škytne, nebo zem se trošku povotřese a nazdar. Jo, jako bylo by to to nejjednodušší, co by se mohlo stát, ale ještě se to nestalo. A ať furt strašíme tím sami sebe, kdy už se to stane a jak se to stane, tak se to furt neděje. Jo, furt se ty hranice vlastně posouvají někam jako dál, jo, protože jinak už to tady mělo skončit podle mě dávno, ale furt to neskončilo. Takže to asi pravděpodobně z mýho úhlu pohledu má nějaký smysl, protože bez smyslu myslím, že by ta existence nebyla. Já bych řekla, že pokud je to absolutno a vše obsahuje vše, protože když se mi bylo řečeno, jak můžeš cítit pocit viny a nepatřičnosti, když jsi vše. A já bych řekla, že taky třeba ty nad těmi stromy, nebo jsem se zamýšlela, říkala jsem si, byli tady prostě civilizace, byly tady zvířata, které už dneska nejsou. Je to prostě vývoj a z pozice čeho my můžeme rozhodovat, že to je dobře nebo špatně. Já si osobně myslím, že je to spíš jakoby uvaha toho člověka, který je tím, že je omezený, tak je vlastně stagnační a ve svém omezení si vytváří teorie dobra a zla. A proto vlastně chci stále jakoby definovat, že toto je dobře a toto je špatně, protože když řeknu, že já to vím dobře, tak to udává nějakou moji cenu a nějakou moji hodnotu a když řeknu, že toto je špatně a můžu na někoho poukázat, tak zase mi to dělá dobře. Ale v zásadě, jak já můžu vědět, já dokonce mám pocit, že jsme se to učili ve škole, že když si to CO2 tady bylo, že se to potom změnilo na ten kyslík. Jak my můžeme vědět, že třeba i když tady bude to CO2, že ten náš organismus se nepřizpůsobí a nebudeme třeba jednou dýchat CO2. Jak my víme, co tady bude, když byly tady stoleté stromy, když jsem se na to dívala v té džungli, že vlastně ta evoluce se neustále jakoby mění, že i ten vesmír se mění, že zanikají, vznikají hvězdy, planety a tak dále. A že i ty stromy třeba, je to o tom, že tady žili a byli přizpůsobeni tomu, že ten život tady byl strašně pomalej, takže klidně mohli růst 100 let. A co my víme, že teď tady nepřichází nějaká nová generace stromů, která bude třeba schopna vyrůst za kratší časový úsek, protože se to tady prostě všechno mění. Já jsem vždycky otevřená všemu a dívám se na to z různých úhlů pohledu. Já bych řekla, že to je celý 5D, jenom se na to prostě podívat jakoby prostorově, nejenom jakoby v lince, protože to ego chce pořád tu linku a vlastně stále chce rozhovovat o dobrým a špatným. Ale když se na to začneš dívat jakoby globálně z nadhledu toho vesmíru, tak já mám pocit, že to je něco, teď se mi třeba nahazuje obraz, je to něco, jako když chceš stavět Lego. Postavíš to a ty to necháš stát. A teď se na to díváš jeden den, dva dny, 10 let a za chvilku tě to začne mrzet.
tak v podstatě to třeba rozložíš a postavíš zase něco jiného, z jiných kostek jinak, dáš tam třeba, dokoupíš si třeba nějaké menší kostky a postavíš nějaký jiný útvar. A já si myslím, že pokud se bavíme o tvoření, tak tvoření není něco, co zůstává nastálo, ale prostě i ten obraz třeba nějakým způsobem zežloutne, taky ten čas s tím pracuje, jo. Je tady, když řekneš chronos, jo, já třeba tím, že jsem kozoroh, tak tam mám velmi silného Saturna, což je vlastně chronos. Chronos je vlastně čas, ale je to taky obrovský řád a ten řád v tom vesmíru prostě je. A myslet si, že mám takovou sílu, že nabořím řád vesmíru, no tak to mě teda jako přijde teda hodně nabubřelý ego, jako sorry. Mně přijde třeba zajímavý, že když připravuji nějaký rozhovor, a my jsme se vlastně chvilinku o tom bavili před tím vysíláním, že jo? Že vlastně nevíme, nebo já to tak mám, že vlastně nevím, co přijde. Protože já když třeba vezmu nějaký téma, tak já to nemám, že bych ho měl celiství a teď bych ho divákům předkládal nebo ho s nima jako rozebíral. Jo, já mám ten jeden střípeček a ty informace, které dotváří ten celek, mi chodí v průběhu toho, který já vlastně ani třeba neznám. Takže tak je další vlastně věc, která je založena na principu, který my teda známe, je, ale prakticky možná se ho takhle můžeme dotknout. A to je princip, kterýho jsem si všiml, že co platí individuálně na člověka, jo, dokonce i zákonitosti, které fungují třeba v tom těle, jo, kde můžeš mít nějaký bakterie, které jsou jakoby špatný, jo, ale oni tam dělají něco, co je sakra dobrý v rámci toho celku, bez toho by to nefungovalo celý. A ty zákonitosti, které platí individuálně takhle v rámci fyzické hmoty, v rámci psyché, jedince, v rámci nějakých programů, výchovy, víry a těchto věcí, tak potom platí na skupiny, na státy, na tu planetu jako takovou, na ten vesmír, jo? Že to jsou nějaký, dejme tomu v úvozovkách, zákony, který prostě jako neojebeme. A když si vezmu, tak princip přijetí. Jo? Člověk má nějaký problém a jedno z prvních vrstev nebo rovin, kam se potřebuje za mě zákonitě dostat z praxe, je tu situaci umět nejdřív si ji uvědomit, posléze ji přijmout, pak se eventuálně svobodně rozhodovat, jestli v ní pokračovat nebo ne, anebo ta situace zmizí, protože už jenom to přijetí může být to, čeho je potřeba vlastně jakoby docílit. A tím, že my tady bojujeme, a omlouvám se všem jako ekologickým aktivistům, nebo takhle nic proti vám nemám, a vím, že budete pravděpodobně omdlívat, pokud něco podobného posloucháte, ale že to vlastně právě není špatně. Jo? Že špatně je to, že my s tím bojujeme, že se to snažíme zachraňovat, že se to pokoušíme měnit. Protože to je to, co člověk vlastně, pokud má nějaký trauma a on mu vyhlásí válku, řeknu to natvrdo, nevyhraje. To trauma se bude posilovat tím principem té energie, kterou on bude vytvářet, kterou jí chce změnit a jenom to bude posilovat. Takže vlastně jako ten boj jako takovej je předem prohraný, už jenom tím, že ho začneme vést. Takže kdybychom v úvozovkách to nechali tak, jak to je, jo, a teď by někdo řekl, no to když to ale necháme, tak to už bude ještě jako enormnější. No enormnější je proto, protože s kým pořád bojujeme za mě. Jo, to přijetí je, situace je taková, berme ji takovou, jaká je, přestaňme do toho zasahovat a možná v tu chvíli teprv člověk má možnost s tím vlastně přestat. Ne za princip toho boje, vnucování někomu něco jiného nebo takhle. Vlastně tohle, co se tady odehrává na té planetě, by se dalo popsat jako individuální proces u jednotlivce. Toho jednoho člověka si takhle vzít, jako dejme tomu toho Evropana, on řekne, co má za starosti a tohle, a ty z toho máš ten model, který platí pro tu celou planetu. Jo, že takový to, nechme to tak, jak to je, nerejpejme do toho. Já myslím, že dokonce se nám to ukazuje i v té praxi. Jo, že tady postavíme hráz, jo, ta řeka teče nějak jako blbě, jo, bude to pro všechny lepší. A vůbec, jako má to jenom výhody, najednou to uděláme a řekneme, ty brďo, jo, s kýmhle jsme moc nepočítali, jo, tady je té vody moc, tady málo, teď tamhle mizej tyhle živočichové. Tak a ne, nechme to bejt, jo, zbourejme hráz a nechme to, jak to bylo. Ale no pojďme teda řešit to, že zmizeli tady živočichové. Pojďme řešit tady zavlažování, protože tady vody málo. Pojďme tady řešit odvodňování, protože tamhle vody moc. Jo, my vlastně už z jednoho problému, tím, že ho řešíme, vytvoříme další seskupení dalších a dalších problémů. Nevím, jestli to je nějaký uchopitelný, jako jak to vnímám, ale přijde mi to logický v podstatě. No, já bych v zásadě i souhlasila, protože mi se tam okamžitě začal ukazovat věm, zase s tou matkou přírodou, jak kdyby ji vnímala, že třeba ti těžaři jsou jejím nástrojem, protože oni, když tam jakoby vysekají ty stromy, tak vlastně ty lidi, kteří tam žijí, tam nejsou. A že vlastně, když tam ty stromy rostou, jsou tam ty lidi, tak ta matka stále musí rodit a rodit a je to neustálý pohyb. V momentě, kdy ty lidi odejdou, i třeba tím, že
dejme tomu, my tomu řekneme zamořená řeka, tak ta matka příroda si s tím poradí, stejně tak, jako si poradila s Černobylem, když se podíváš na ty videa, jak tam normálně žijou ty zvířata a podobně, tak je to vlastně možná i pro ní jakoby takové nějaké spočnutí té neaktivity, jo, že já třeba, když jsem byla v těch Tatrách, tak tam zase byla jiná část, když jsem se ptala, jako, proč to tam je, a tam mi bylo řečeno, tam byly bytosti, které úplně jakoby nevyhovovaly, protože žili, já nevím, nevím, už si nepamatuju si to, ale proto vlastně to území se tam rozbilo, aby oni se museli rozptýlit. Co když třeba zrovna ten člověk, který blbě to prokopne a tu řeku svede někam jinam, co když je to proto, že třeba ta část země je už unavená z té řeky a třeba nechce, je tam té vody hodně, tak jako elementu, a teď najednou prostě se to svede někam jinam. Co když je to třeba o tom, že ty, já nevím, živočichové, kteří tam žijí, co když jim tam dochází potrava, my to vůbec nevíme. A třeba právě to, že to někoho napadne tam třeba tu dálnici udělat, tak ty zvířata se posunou někam dál a vytvoří ekosystém, kde jim třeba daleko líp. My pořád chceme hodnotit jakoby tu správnost, ale vlastně já, když se na to dívám, tak pořád dojdu do toho samého, že ta existence není hloupá, že jako my fakt chceme ty existenci říkat, hele bože, ty jsi to blbě vymyslel, ty to tady děláš blbě, nebo ty se na to díváš a nic neuděláš, ty seš fakt tak neschopnej, to si fakt, to, já si myslím, že toto jako do jisté míry vždycky může vymyslet to ego. A v tom je ta zábava si myslet tu její důležitost. A potom, když to, a to je vlastně vidět to z těch dvou stran té mince, jo? Že vlastně to je podle mě jenom o tom se na to podívat dobře, tak já to hodnotím jako ego v té správnosti, ale jak bych se na to podívala a v absolutní neutralitě. A začnou ti tam naskazkovat úplně jiné ty scénáře. Jo? To je jako když jsem byla třeba na té Maltě, tam to bylo hodně zajímavé pozorovat, protože oni tam mají strašně moc kostelů. A já jsem si třeba vypozorovala, že jakmile ten kostel byl zasvěcený nějakému chlapovi, tak jsem, a to byl svatý Pavel nebo nějaký Jakub a podobně, tak jsem tam vešla a byla tam úplně čistá neutrální energie. A došlo mi to asi u toho pátého kostela, kdy jsme tam vešli a zase jsem měla pocit, že se mi chce brečet a že to vlastně oslovuje moje srdce, než mi došlo, že ty kostely jsou energie Marie. A já vždycky, když jakoby tam někam jsem vstoupila, tak jsem se pomodlila a žádala jsem, a už to dělám delší dobu, že si žádám o otevření srdce a pochopení, co je to skutečná láska. A když jsem z toho jednoho kostela vycházela, bylo to tak jako po mši, po večeru, tak najednou mi přišlo, nemůže mít otevřené srdce ten, který neodpustil sám sobě. A já říkám, prosím, ukažte mi, co to znamená odpustit sám sobě. Evidentně jsem to neudělala, když mi to říkáte. Evidentně to nevím a evidentně to tady asi nevíme většina z nás, protože kdyby to tak bylo, tak už bychom to dávno udělali. A trvalo to asi jeden den a přišla odpověď, kdy jsem měla nějakou, jsme měli rozhovor se synem a při nějakém odblokovávání asi před 2 lety jsem asi půl roku měla pocity viny, že jsem nebyla dokonalou matkou. A my jsme to zase nějak jakoby řešili a ten druhý den já jsem se nad tím zamyslela a najednou jsem měla klid v duši, jak se říká, na hrudi. A najednou mi to přišlo. Odpustit sám sobě znamená nehodnotit svou minulost z pozice současnosti. A hned mi k tomu byl daný příměr, že když prvňáček v první třídě neuměl počítat násobilku a uměl třeba jenom zatím čísla, to neznamená, že byl hlupákem. To neznamená, že nebyl nevědomý. On to prostě jenom neuměl. Neměl ty možnosti toho propojení, které se naučíme postupně, když jdeme tou školou a vyjdeme třeba na tu vysokou školu a umíme počítat ty náročné rovnice. A život je to samé. Prostě někdo se učí třeba jenom ta čísla, někdo se učí tady tohle toto. Tak jako když se mě třeba ukázalo, co to je láska, že vlastně to, co my říkáme láska, ten tah, a často lidi ke mně chodí s těmi vztahy a já říkám, já osobně si myslím, že láska ve vztahu znamená to, že každý vztah, a myslím si, že to není jenom jakoby partnerský vztah, ale že i ten vztah k té přírodě, k tomu životu. Každý vztah v nás bude náročný, protože vždycky nám něco zrcadlí, vždycky se díváme na nějakou svou část, vždycky, ať je to přes element, ať je to přes pohlaví, ať je to přes cokoliv. A že vlastně je hodně důležité si uvědomit, že vždycky to bude složité.
A ta láska vlastně je si říct, že mi to za to stojí. Že třeba s tím člověkem mi stojí za to žít a podstupovat ty konfrontace. Že mi stojí za to žít v té práci a dělat tu práci, i když je náročná, protože se tím můžu něco naučit. Že je to takový jako vlastně neutrální stav, který není ani dopředu, ani dozadu, nemá žádný táh, netrhá to vnitřnosti, když to tam není. A že vlastně čím blíž, a to se mi stalo právě v tom jednom kostele, který ani jsem nevěděla, byl zasvěcený nějakým zázrakům a to bylo hodně zajímavé, protože jsem si tam sedla a zase jsem prosila. A já jsem než nechápala, protože tam tolik lidí, i takových nějakých postižených, až mi máma řekla, že si to vygooglovala, protože ona byla s náma, až si to jako vygooglovala, že to je zasvěcený nějakým zázrakům právě té Marii, tak bylo strašně zajímavý sledovat prostě tu očistu toho těla, že vlastně vyšla jsem ven, začalo mě tady píchat, začalo mě kašlat, do večera už jsem skoro nechodila, v noci jsem měla něco jak vymítání ďábla exorcistu, že to šlo až do kostí, pak jsem si uvědomila, že něco podobného, ty stavy jsem zažívala s čerivajosou a jako kdyby to pročistilo a opravdu pořád se mě ukazuje jedna a ta samá věc. Vždycky se nám věci budou zdát náročné, protože ego je omezené. Vždycky budou i těžké. Ať je to vztah, ať je to práce, ať je to cokoliv. Ale ta rovnováha vlastně v tom je, že mi to za to stojí. To znamená láska k životu třeba, znamená to, stojí mi to za to žít. Chci jít dopředu, chci jít vpřed. Když nechci jít vpřed, nemám tady co dělat. Když se nechci v tom vztahu učit, nemám tam co dělat. A nemůžu jakoby toho druhého přesvědčovat, aby tam zůstal. A fakt jako já s ex-manželem teď hodně jsme v kontaktu a musím říct, že my se známe 32 let a já vždycky říkám, to je ten trenažer, moje máma, moje děti, můj ex-manžel, že opravdu, když jsem začala tyhle věci praktikovat, uvědomovat si to a tam, kam mě ten život vede, tak se mi ty vztahy neskutečně zkvalitnily. Musím říct, že pochopila jsem zase další věci, co se týká vztahu, jak to může fungovat, že vlastně i to, že nemáte stejný názor se s ex-manželem, on vždycky říká, ty mě bavíš pro tu právě opačnost, protože my jsme kozoroh a rak a to je v protipolaritě, takže my si zrcadlíme ty stíny. A vlastně jsme si uvědomili, že ten protiopak je třeba úžasný v tom vztahu, že každý to máme jinak, protože i když to jeden druhýho naštve, tak vlastně, když si o tom potom mluvíme, tak jsme daleko rychleji schopni pojímat ten stín, než někde sedíš v té meditaci a ukaž mi můj stín a tak dále. Jo. Je to jak kdyby realizace rovnou v praxi, kdy tomu vlastně porozumíš tím prožitkem. A jak jsem už někdy říkala, že myslet znamená hovno vědět, proto je mysl nižší úroveň, proto ta mysl nás neustále švihá, proto vlastně lidi neustále chtějí, je to tak nebo to tak není. A všimni si, že vždycky se nám to děje, když nemáme vytvořenou zkušenost. Jakmile máme vytvořenou zkušenost, to znamená, Indiáni tomu říkají, až to projde zemí a vodou, to znamená, vytvoříme ten prožitek toho, tak potom vlastně teprve ta duše, oni tomu říkají spirit, je schopen to uchopit, pak přichází ty aha momenty, já tomu říkám, a teprve potom vlastně víme, tam už nemyslíme, pak už víme. A já to často připodobňuji k tomu, že když třeba teď bude venku 10 stupňů a ty se mě zeptáš, jak se mám oblíct, nebo se zeptáš 10 lidí, tak každý ti řekne jinak, protože je to podle toho, jak je třeba zimomřivý nebo naopak otužilý. A ty to nebudeš vědět a ty vyjdeš ven a bude ti strašná zima nebo ti naopak bude horko. A až budeš vytvářet ty zkušenosti té zimy a toho vedra, až uděláš celou tu škálu těch tisíc, jak se říká, odstínů šedí, tak pak budeš přesně vědět, že se pak na ten teploměr řekneš, a dneska je tam 10 stupňů, je tam sluníčko, bezvětří, stačí svetr. Jak jsi zmínila tu inteligenci, jak to mě přišlo právě zajímavý. Myslím, že už jsem se toho vlastně částečně dotknul, ale ještě to víc rozvedu. A to je, že já se třeba představil bobra. Jo? Já jsem viděl třeba obraz bobra a neumím si moc představit to, že bobr pokácí tady nějaký strom nebo nějaký vohloda, pak si zaleze jako do nějaký svý nory, nebo kutlochu, nebo brlohu, nebo kde bobři žijou, omlouvám se, toho si nejsem úplně vědom, a začne jako si vyčítat, jestli ten strom nevohlodal až moc. No. Jo, jestli náhodou už to jako trošku jako nepřehání. Protože mám pocit, že v přírodě ta aktivita, kterou můžeme pozorovat, tak je plus minus celá jakoby kolem toho vlastně jako žít a přežít. Jo, že tam nejsou aktivity navíc.
Jo, když nepočítám nějakou hru, ale možná i ta je třeba proto, aby mohl nějaký živý organismus, dejme tomu v příkladu těch zvířat, vlastně žít. Ale my jako lidský bytosti si myslím, že máme něco navíc. Takovýho, že máme nutkání tvořit. Myslím, že je to zcela zjevné podle toho, co se tady děje. A protože to je pro nás nové, to, co jsme nevypozorovali, čemu jsme dříve rozuměli, třeba v rámci vnímání, když jsme byli spíš více třeba jako zvířecí, že s tímhle si vlastně nevíme tak trošku rady. Ale že to je to něco, co je sice pro nás nové, proto nám to na jednu stranu může tvořit nějaký problémy, ale současně to je spojený podle mě úzce s tím vývojem jako takovým. Jo, zase ta představa toho, že my tady bychom neměli nic v podstatě jakoby narušovat, mám pocit, že je vlastně nepochopení toho, proč tady ve skutečnosti jsme. A že i to narušování s tím je právě počítáno. Už jenom logicky, kdybych řekl, že náhody neexistují, tak kdybychom neměli narušovat, tak nikdo nenarušuje. Asi to máme dělat z nějakého důvodu. Já nám nechci odebírat tu zodpovědnost za to samozřejmě, nebo nás nějak omlouvat, nebo něco podobného. Ale přijde mi to zajímavý právě v rámci té inteligence. Jo, že my si myslíme v rámci nějakého toho egoismu jako takového. Už jenom z principu, že vlastně ego je špatný. Dost často se o něm takhle hovoří. A já to s tím egem mám spojený, že ono to pravděpodobně nic špatného nebude. Možná naopak, jo. Možná to je největší dar, který nám byl dán. Tím se možná odlišujeme třeba od té zvířecí říše. A jenom máme zase paradoxně skrz to ego pocit, že s tím vlastně máme nějaký problém a měli bychom s tím nějakým způsobem bojovat, nebo s tím vlastně jako něco dělat. Jo. Protože ta inteligence jako taková nás teda jako záměrně stvořila blbý, jo, nebo porouchaný. Jo, to je přece blbost už sama o sobě. Jo, vím, že to jsou taky jako filozofické otázky, ale když jdu do ní hlouběji, mě vlastně ve skutečnosti smysl dávají. Jo, říkám, nejsem ten, kdo by podporoval to, aby jsme se tady, já nevím, navzájem vraždili nebo nějaký podobný hrůzy. Určitě ne. Ale mám pocit, že to, že s kým budeme bojovat ve skutečnosti, v žádném případě není to řešení. Už jenom z principu, možná to je jedna z mála věcí, kterou jsme vlastně ještě nevyzkoušeli. Jo, my už jsme skoro na všechno vyzkoušeli úplně všechno. A zatím to na první pohled se jeví, že to bylo jenom destruktivní, jo? Že to bylo jenom na škodu. Tak možná tohle si potřebujeme uvědomit a pochopit. Já jsem se jednu dobu hodně zabývala takovým tím, když se mi otevřel ty vhledy, nebo jak jsem se napojila do vědomí, pro mě tady tahle realita úplně ztrácela smysl. A často poslouchám, že v těch přednáškách lidí a i v životě se lidi často ohánějí takzvaně tou demokracií, že všichni můžeme dělat všechno a když jsem taková, tak mě nechej takovou a když jsem takový, tak co mi říkáš, jaký jsem a podobně. A já se tomu trošku jakoby usmívám, protože myslím si, že všechno je to o té rovnováze, že třeba lidi si často pletou hodnocení s konstatováním a podobně, že když jsem tady ten člověk a abych se vůbec tady mohla jakýmkoliv způsobem orientovat, tak vždycky musím konstatovat a musím hodnotit. Protože já tomu vždycky říkám, když si nechám na noc otevřené dveře, mám na to samozřejmě právo, ale tím, že každý není na stejné úrovni vědomí, tak se nemůžu divit, že ráno vstanu, budu mít třeba vybraný byt, nebo budu mrtvá, nebo znásilněná, nebo všechno dohromady. Jo? To je prostě danost. Takže a nebo já... nic z toho. Taky můžeš být překvapená, že nic z toho se nestalo. Ano, samozřejmě. Ale je to o tom, že vždycky nějaký ten postoj to ego musí zaujmout. Proto je to to já, které musí zaujmout. A já jsem se potom, říkám, já moc pozoruju lidi, hodně pozoruju lidi, hodně pozoruju přírodu, hodně tak jako jedu i v těch historických pramenech a tak dále. A vlastně jsem si uvědomila, že když budeme brát třeba podle pana Hawkinse, že úroveň zvířat je nad úroveň 200, jsou savci. Takže pojďme se podívat třeba na savce, jo? Pojďme se třeba podívat na lední medvědy, pojďme se podívat na vlky, pojďme se podívat na slony, pojďme se podívat vlastně na jakýkoliv stádo, tak vždycky je tam jeden, kdo to vede. Vždycky je tam jeden nejsilnější. Když není dostatečně silný a přijde někdo silnější, tak to prostě vede. A mně to přijde, že vlastně to špatné pojetí svobody, které tady je, tak vede dvojím způsobem, že buď teda ty lidi chtějí dělat úplně všechno a pletou si to s demokracií, mají pocit, že mají právo úplně na všechno, anebo jsem to někde četla, že vlastně právě ten třeba západní svět je hodně náchylný na takové ty modly, kdy k někomu zhlíží, protože vlastně to podřizování se těm autoritám, když potom tady někdo přijde a řekne, no já jsem tady z Indie nebo od někud, tak ty lidi tomu hodně podléhají a poslouchají téměř na slovo. Ale zase já si myslím, že
I toto, když člověk vlastně prožije a je to důležité pro ten prožitek, proto si myslím, že lidi bez prožitku vlastně neví. Oni můžou o tom mluvit, můžou být napojeni, jak chtějí, ale vlastně neví. A já děkuju třeba životu za to, že jsem si fakt jako prošla kde čím a myslím si, že na jedné ruce bych spočítala, co si člověk může prožít, co jsem si neprožila. A to je možná ještě zbytečně moc. A mnohokrát jsem si to prožila, takže já vždycky říkám opakování matka moudrosti. Často mám ráda si věci připomínat. A vždycky, když se podívám do těch svých prožitků, když jsem to tak jako prožívala, tak jsem zjistila, že je to pořád o tom jednom a tom samém. Není špatné někoho si vyslechnout, není špatné se někým nechat inspirovat. Špatné je to bezhlavě poslouchat. Není špatné říct dost, není špatné třeba se vyhranit. Ale můžeme-li říct, špatné už je to, když třeba půjdu a někoho zabiju jenom proto, že má třeba opačný názor, nebo mu nějak ublížím jenom proto, že chci mít za každou cenu pravdu. A z toho mi pořád vychází jenom jedna jediná věc, že, jak se říká, všeho moc škodí. To znamená, to, co se asi po nás chce, mám pocit v tom životě, že celé to duchovno je vlastně žít ten obyčejný lidský život, vědomí toho, kdo jsem, a držet to v jaké té rovnováze. Když to chci vychýlit, mám na to plné právo, ale zase ta nerovnováha vlastně má nějaký ten důsledek, který mi říká, chceš to? Dobře, tak to žij třeba 10 let tu nerovnováhu, to je v pořádku. Ale když to nechceš, tak to prostě změň a vrať se zpátky do té rovnováhy. Vyvaž to. O nic jiného nejde. Já si myslím, že to je celý i ten smysl toho tvoření. Aspoň tak, jak se mi stále dokola pořád dokola ukazuje. Mně přijde zajímavý a možná trošku komplikovaný pro někoho, kdo by se tohohle chtěl vlastně jako prakticky držet, že ono se to ale proměňuje vlastně to, co je ten obyčejný, normální, běžný život. Protože ten dřív pravděpodobně, úplně někde, byl o tom v nějaký jeskyni sbírání nějakých plodů jako, jo, a množení se. To byl, dejme tomu, možná vrchol nějakého duchovního, a třeba ne. Třeba tahle fáze tady v historii vůbec neexistovala a vysadili nás sem rovnou hotový nějaký jiný, co já vím, jo, rozumíme si. Ale jenom za poslední dobu, co aspoň můžeme pozorovat třeba u sebe v rámci naší paměti, i která samozřejmě taky může být ovlivnitelná, ale nějaký progres tam zřejmě vnímáme. Jo, v rámci toho, že dřív ten obyčejný život prostě znamenal něco jiného, než znamená dneska. Už jenom z principu, že málo komu se daří do něj vlastně navracet. Jako by byl opravdu odsouzený k tomu zániku, takový to sedím prostě u té jurty, jo, dejchám kyslík, pozoruju přírodu a to mi vlastně jako stačí. Já chápu, že to je nádherný ta jako představa pro spoustu lidí, že takhle by to mělo být. Ale co když by to takhle být nemělo? Takhle už to přece bylo. Může to být, ale já si myslím, že to je, že člověk stále chce víc. Já si myslím, že proč vzniklo ego je to, že ego se cítí nedostatečné a ví, že může mít vše, protože je všeobsažné zároveň, že je součástí toho celku. A jak jsi to krásně řekl, žili jsme v jeskyních a to ego říká, chci ještě víc. A ještě to chci. A teď už máme toho tolik, že vlastně už nevíme, kam bychom tu pozornost napřáhli. Líbilo se mi, když jsem někde poslouchala, že v nějaké zoologické zahradě měli nádrž se sledí a vytvořili jim úplně nejlepší podmínky a jim se pořád nedařilo se množit, furt jim nějak hynuli a tak dále, až do momentu, než tam vysadili malýho žraloka. A já bych řekla, že to je ono, protože hodně pracuju i s těma mladýma lidma, s těma teenagerama, jsem teď jich jako měla poměrně dost po sobě. Tak samozřejmě ano, ono i sednout si před tu jurtu je úplně stejný, jako sednout si před ten počítač. Protože ono, když si začneš načítat třeba právě ty neurony toho zrcadlení, tak ty vlastně, když někoho pozoruješ, tak ty zažíváš stejné pocity jako ten člověk a vytváříš ten stejný mechanismus. A já jsem si uvědomila, že vlastně to, co už tady nejde zažít v té realitě, tak oni zažívají v těch počítačových hrách, protože vlastně ten prožitek a ten mechanismus a ty závěry, které z toho dělají, jsou úplně totožný. To, že už je to potom úplně mimo realitu, je třeba výsledkem pro toho, že ten člověk třeba jde a někde vystřílí tu školu nebo něco, že tam už potom jakoby dojdeš k něčemu jinému. Ale já vždycky říkám, že to je vlastně všechno. To je i ta závislost ve vztazích, protože si myslím, že člověk se stále chce jakoby
propojovat do toho celku, protože jsem ta žena, protože on je ten muž, tak chceme vytvořit tu celistvost, že je to pořád vytváření té rovnováhy a čím víc já se o to budu snažit, tím víc ten druhý bude utíkat, protože tam zase funguje ta zákonitost. A já vždycky říkám, ono na jedné straně to ego chce pořád, to je jak otesánek, ono chce být to celistvé, ale dělá to blbým způsobem, protože vlastně děje se to přes vnitřní uvědomění. A teprve, až dojde to vnitřní uvědomění, že jsem vše, tak teprve potom znovu se navracím do toho lidského těla a přes to lidské tělo znovu začnu tvořit vztahy na jiné úrovni. A jsem přesvědčená, že i tyto vztahy za chvilku se jakoby omelou a zase člověk se bude vracet zpátky a zase bude něco dělat uvnitř sebe a zase se bude vracet ven. Protože vlastně každý člověk je pro něho zrcadlem, je jeho vlastním odrazem a my se učíme, aspoň tak, jak mi to bylo ukázáno, ovládnout tu hmotu a tvořit ji a manifestovat. A vlastně o nic jiného nejde. Mělo by to být zábava, ten život by měl být zábava. To, že to ego to bere jako, že to je něco strašného. A co se stane po té smrti? Po té smrti jenom odložíš ten obleček a jdeš a jdeš tady znovu. A ta duše to jako nějak tak zvlášť neřeší. Já když jsem se třeba dostala do bodu vybírání inkarnace, bylo mi to umožněno dvakrát v životě. Jednou, když se mě ukazovalo, když jsem si vybírala život ohledně mýho táty, že on bude nemocný a podobně, já jsem to nebrala vůbec jako nějaké vzrušení nebo něco, že by to mělo být těžké. Jo, no tak budu tady tu hru prostě hrát. A druhá byla s mým ex-manželem, kdy mi přesně bylo ukázaný. A to je vlastně o tom, že zase je to jenom o té rovnováze, protože jestliže v jednom životě jsem příliš velký altruista a pak jsem se to dočetla úplně to samý u pana Lazareva, protože tam se nám tehda ukázalo, že v minulém životě on vlastně měl na starosti nějakou 14členou rodinu a byl za ně zodpovědný, protože byl jediný živitel té rodiny a byl to jako syn, nebyl to jenom jako, že by svoje děti živil a tak dále, ale celou rodinu měl na starosti. Tak ono, když v jednom životě tu rovnováhu přetáhneš příliš, to znamená příliš pomáháš, tak právě ta karma za mě není oko za oko, zub za zub, ale je to vyrovnávání té rovnováhy. To znamená, musíš až na ty lidi, pan Lazarev to popisuje, musíš na ně až kašlat. To znamená, on si šel do té nezodpovědnosti a my jsme se dva domluvili, že já mu budu nastavovat ty hranice, odkud kam až může. Jo? A on vždycky říká, já tě mám rád i proto, že ty mi říkáš věci, které mi nikdo jiný neřekne a které se mi vlastně ani nelíbí, ale pak zjistím, že to je vlastně tak. A to je to, že zase někdo řekne, no jo, on se takhle chová, proč někdo krade, proč někdo zabíjí, proč to? Třeba protože v minulém životě třeba byl porodní asistentka a nic jiného nedělal a neměl díky tomu třeba vlastní děti, nebo třeba protože já nevím, někde padl za vlast, protože si ho zachraňovat blaho svého krále a podobně. No a to je to samé, jako jestliže jsem někde okraden, tak někde okradu, tím vyrovnám tu celistvost. A to je vlastně to, co vlastně funguje celý život, že například, když třeba taková věc, jako že když člověk si řekne, chci hojnost, jo? Nedovedeš si představit, kolik procesů tím nastartuješ. A když řeknu stovky, tak nepřehání, možná i tisíce. Protože ty neřekneš hojnost čeho. Takže hojnost dostatku, hojnost nedostatku, hojnost financí, hojnost nedostatku financí, hojnost bídy, hojnost prosperity, jaké prosperity, z čeho. A teď si vlastně vem všechno, co tady existuje, tak všechno, co tomu brání, ty rozjedeš. A rozjedeš to nejen v tomto životě, ale s těmi lidmi, s kterými jsi ty bloky vytvořil do minulých životů. S těmi lidmi z těch minulých životů a z těch minulých životů zase se tam točí ty karmický kola do současnosti. Takže ty roztočíš takové soukolí každým tím záměrem a tím, jak to ego je takové jako perfektní, že jednou to chce, za chvíli to zase nechní, no ale ono to vlastně nejde. Takže to je jako kdyby si orlem pořád dělal, jo, nechal to chvíli a no ne, já jsem si to rozmyslel a to. A tím to vlastně pořád ovlivňujeme, protože ta mysl není jednosměrná nebo není jakoby, jak bych to řekla, ucelená, není v té rovnováze, je taková jako rozfrcená, jo? Jednou to chceš, jednou to nechceš, pak zase chceš to, pak zase nechceš to a já jsem to nedostal, ale ty vůbec nevíš, proč to nedostal, protože ty nevidíš za to. A já opravdu věřím tomu, že každá věc, která se nám v životě děje a která se tady na zemi děje, ať je to cokoliv, a myslím tím opravdu cokoliv, tak je jenom v náš prospěch, tak mi to bylo řečeno. A
já vždycky si vzpomenu, já tomu říkám úderné věty, které někde třeba slyším a mám ráda větu, co říkají indiáni, když si myslíš, že je něco jed, pak to bude jed. A když si myslíš, že je to lék, pak to bude lék. Takže jestliže ty sníš tu okurku a já ti řeknu, hele, ta byla bio a přitom to bylo někde blízko nějakého odpadu, tak ti to prostě neublíží. Protože ta síla té myšlenky a ta vibrace, v podstatě se ti nemůže nic stát. A jestli se ti to něco děje, tak je to zase jenom z tvého přesvědčení. Protože v konečném důsledku v tom životě se nepotkáváme nijak jinak, než jenom sami se sebou. Takže naše přesvědčení určuje kvalitu života. Naše přesvědčení určuje, jaký život žijeme, jaké lidi si přitahujeme, do jakého zrcadla se díváme. Protože ať říkáme cokoliv, tak v tom zrcadle stojíme pořád a jenom my sami. A v tom je to jednoduché a zároveň i složité, protože nutí tě to přijmout zodpovědnost, nutí tě to k tomu, abys řekl, já jsem ten viník a to je to špatně, protože ty nejsi viník, ty jsi tvůrce. A zároveň je to vlastně i ta svoboda, protože já si můžu přitáhnout cokoliv, jenom si tu svobodu dát. Protože není nic patřičného a není nic nepatřičného. Jestliže tvoje cesta tudy nevede, tak se to prostě zastaví. A jestliže tudy vede a je to v souladu s duší, tak se otevře. Můžeš ti cokoliv. Mně tam napadlo vlastně, už jsme to částečně otevřeli, nebo jsem to otevřel vlastně včera. A to je zjednodušení versus, nebo takhle, jednoduchost versus pohodlnost. Jo, protože já si třeba představuju člověka, který touží po nějakém osvícení, nebo prostě chce si ten život dát dohromady, nebo začne žít ten duchovní život. A teď to udělá tak, že odjede někam právě do nějaký džungle, jo, nebo někam do nějakého chrámu, nebo něco takového. A ve skutečnosti, co dělá v tu chvíli? On si zjednodušuje ten život, nebo ulehčuje? Jo, protože na jednu stranu ano, je to trošku výstup z komfortní zóny, ale vystupuju z komfortní zóny, abych jel někam, kde jsem přesvědčený o tom, že se mi bude snáze navazovat kontakt s nějakým jako duchem, nebo s něčím takovým. A čím mi to přijde, že to je vlastně hloupost, už jenom z principu třeba nějaký posilovny, tak čím větší budu zvedat břemena, tím budu silnější. Takže z logiky, když zůstanu v prostoru, kde jsem přesvědčený o tom, že duch není, dost pravděpodobně budu překvapen sílou jeho přítomnosti, protože to bude všude a neusnadňuji si vlastně jakoby tu cestu. Jo, takový ten příklad toho, kdy přijede ten Indián do té Evropy, odjede a pak se z toho půl roku dává dohromady. Jo, s tím, co my si do té džungle ve většině případů, neříkám, že to je samozřejmě snadný, jezdíme spíš odpočinout vlastně od toho prostoru, kde žijeme. Takže kde jsou vlastně ty mistři? Jo? Ale teď si představ toho mistra, jo, který tady dřív byl. To je frér, který je v nějakým rubáši nebo má nějaký jaký ty indiánský pera na té hlavě, že jo? Sedí tam někde prostě u nějakého stromu, skoro nemluví, skoro nejí, vlastně se postí, jako nic nepotřebuje k tomu životu, jenom se krásně usmívá a svítí. To je naše nějaká taková všeobecná představa, bych řekl, panující u nějakým osvíceným člověku. A proč by tady ten stejný stav tohohle vědomí a nějaký svobody nemohl mít týpek tamhle se slunečníma brejlema, co jede, já nevím, na motorce 150 km v hodině a zastaví si na kafe ve Starbucksu a pak já nevím, si dá bagetu z benzínky prostě. Jo, no, protože to přece jako nejde. Jak se nám tam začnou hned vzpírat ty programy, ale pokud člověk tu realitu vytváří, jo, proč by ji nemohl tvořit dle svých vlastních představ? A pokud má rád motorky a líbí se mu brejle a chutná mu bageta, proč by mu mělo tím jako konáním být zabráněno dosáhnout nějakého vyššího stavu vědomí? Už jenom tím principem, že se neomezuje na to, ne to posouzení té situace, ale na to odsuzování toho, co se tady smí a nesmí, což je podle mě jenom pozůstatek nějakého typu náboženství, který tady pořád má skálo pevný kořen, nebo nějakého sektářství, nebo nějakého typu ovládání člověka a zbavení ho nějaký svobody a takhle. Jo? Jak ono mají sílu ty podstatě... představy? Ono už v podstatě ten pan Hawkins i říkal, že i ty východní nauky a tak dále už nemají tu vibraci. Já si osobně, a dokonce jsem se mu teďkom i věnovala, já mám pocit, že pořád, když se mluví vyšší a vyšší vibrace a něco držet, že vždycky o tom mluví ten, kdo to vlastně jakoby určitým způsobem nemá. A to mi nikdo nevymluví. Protože toužíme vždycky po tom, co nemáme. Budeme mluvit o tom, co nemáme. Pokud máme něco integrováno, pak nebudeme o tom říkat, že je to špatné. Já třeba, mně se to ukazuje úplně jinak, že vlastně třeba právě ta Indie, když se do ní podíváš, jaký je tam nepořádek, jak tam ty lidi fungují a tak dále, oni vlastně
jakoby pořád mluví o nějaké askezi, mrskat to tělo, ale proč by ta duše tady chodila, když teda má mrskat to tělo? Mně to spíš přijde, že to jsou jako, promiň, naopak jako ty mladé duše, které s tím tělem a s tou hmotou ještě vůbec neumí zacházet, že právě ty staré duše vlezou tady do tohoto světa. Já vždycky říkám, narod se do rodiny, kde mužská energie je na prd vzor, ženská energie je na prd, láska je na prd a ty hledáš něco, nevíš co a ten poklad máš najít. To už jsou ty přece vyšší levely, nikdy nehrajeme hru od vrchu dolů k tomu nejjednoduššímu, vždycky to hrajeme od toho nejsložitějšího. A já si právě myslím, že najít tady v těchto podmínkách tu skutečnou podstatu a samozřejmě ono to někdy vytváří i to, že ten člověk prostě si někam uletí a má pocit, ale je to zase nějaký ten únik, protože neumí propojit tu hmotu, jo. Takže já to vnímám tak, že mně se ty věci stále ukazují, vždycky si uvědomím a ukazuje se mi to třeba jako energetické pole nebo různé šroubovice nebo nějaké útvary a ukázalo se mi to, že prostě vždycky tady něco bude, co tě může posunout dál, pokud tu hru chceš hrát. A pokud tu hru chceš nehrát a hrát si na toho osvíceného, tak tě to za chvilku přestane bavit, protože vem si to tak. Sedni si, to je, ano, to bych řekla. Když někdo jde do tmy, jo, to bych řekla, že tam se může dostat trošičku jakoby k tomu stavu, kdy vlastně seš všechno, si všechno, nemáš žádné vzruchy, nemáš žádné věmy, nikdo tě tam neruší a seš jenom sám se sebou. To tě nebude bavit. Ty tam můžeš vydržet třeba, já nevím, první 3 dny, pak tam jsou lidi, kteří tam ani nevydrželi, nebo ti řeknou, začal jsem mít takové věmy a tak dále, protože jsem začal chápat tu podstatu, jo, ale nebo možná tam něco na něco nahlídneš, ale abys tam třeba žil rok nebo něco, proč lidi třeba na samotce ve vězení, kdy vlastně nemáš přístup k žádnému stresu, nemáš přístup vlastně k žádným negacím, seš tam jenom teda v tom omezeném prostoru, kdy na tebe vlastně nic nemůže, tak proč ty lidi strádají? Protože z pozice člověka jsme tady proto třeba nepřišli, anebo přišli, že třeba to strádání si právě chce zažít. Já si myslím, že aspoň teda za mě, že možná bereme zbytečně věci jako vážně, že a samozřejmě jasně, není každý ten proces úplně jednoduchý. Mně se teď líbilo, jak jsem četla v nějaký knížce, že ten pán říkal, že to je jakoby brouk, jo. A já jsem teď měla takový ten pocit, že jsem si právě do sebe hodně zalezla a pracovala jsem předevčírem s klientkou a já říkám, ty jsi hodně zalezla do sebe a neumíš jakoby vykvést v tom pupenu, seš zalezla a neumíš jakoby vykvést a ukázat to, kdo skutečně jsi, protože si nevěříš. A teď mi najednou došlo, že i ten, kdo se schovává, vlastně nemusí být jakoby ku prospěchu ostatním, protože červotoč, i když je zalezný v díře, tak nasírá spoustu lidí, jo? Jenom tím, že je vlastně v tom dřevě a zazdělá něco, co se někomu nelíbí. Takže ani to zalézt si takzvaně a schovat se není řešení. Ono je to vždycky jakoby na chvíli, ten člověk by měl vytvořit tu zkušenost a říct, toto se mi nelíbí. Tak jak já jsem si třeba řekla, prosím vás, nedávejte mi ty lekci teď přes takové ty hluboké pády a nahoru, já už jsem z toho unavená. A fakt se mi to jakoby zjemnilo, jo? Že mě to už prostě jako nebaví. Já mám pocit, že je velký rozdíl, když jsem říkala, už to nechci. Tak ne. A když jsem řekla, a mě už to vlastně ale nebaví. Mě už ten postoj vlastně nebaví. Já to chci změnit. A fakt se to změní. Protože je to hra. A to je jako, když budeš hrát tu počítačovou hru. Když tě to nebaví, tak ji prostě hrát nebudeš. Já tady jsem pročítal nějaký dotaz. Štěpánka mě tady zaujala, že mě omejvá, když slyším drž vibrace, necít emoce, buď jen světlem a láskou. Řekl ano, bych, že skutečně nejenom, kdo tohle tvrdí, ale dokonce, kdo se o to snaží, nedej bože, kdo tohle druhé lidi učí, sám se má ještě asi dost co učit. A mluvím z vlastní zkušenosti. Taky jsem dlouho učil lidi držet vibrace, navyšovat si je a hlavně je nestratit nějakým způsobem a udržet si je. Je to fantastický, protože to jsou pak takový ty, jakoby, jak řekněme ty, myslím, že ta duchovní pícha na to docela jako sedí, třeba ten termín, co si myslí, jak už ty vibrace mají vysoko. Jo, jak je potřebují udržovat, protože tím dělají něco strašně důležitého pro ten celek, pochopitelně. A myslí si, že jsou někde tady. Jo, a ve skutečnosti je vlastně jejich vibrace. Kdyby jí pustili tu snahu o to,
tak by neklesli, čeho oni se neskutečně bojí, že jo? Z toho mají hrůzu z nějakého propadu, stínu, něčeho prostě nevědomého, něčeho, co je dole, nebo spojený s nějakýma kořenama, hmotou a podobně. Oni ve skutečnosti buď by se tady opravdu jako ocitli, tam, kde si myslejí, že jsou jenom, protože ve skutečnosti jsou tady, anebo by se ve finále opravdu posunuli někam dál. Jo, a to mluvím jak z vlastní zkušenosti, tak ze zkušenosti spoustu lidí, kde určitý procesy v rámci nějaký duchovní cesty jsou jako pozorovatelný, že tam opravdu jako probíhají kolektivně. Jo, že tuhle zkušenost s lidma, s kterýma jsem se o ní bavil a má-li jí člověk za sebou, jo, ne pokud lidi ho čeká, tak o ní vlastně jako neví, nebo si jí není vědom, nebo jí nějak odsuzuje, nebo něco jako podobného. Ale pokud má tuhle zkušenost za sebou, tak se na ní bezvýhradně shodnem, že tam nějaká takováhle část, ať už ten strážce Prahu, průchod, nebo to, že se posune na nějakou jinou rovinu vědomí, tak tam skutečně tady to vlastně jakoby probíhá. A pak je ještě zvláštní, že navíc tam je ještě takový jako zábavný mechanismus, řekněme, lidí, kteří si hrajou na to, že něčím podobným prošli, protože si to zatím uvědomují. Jo, to je dál. Jo, pojďme se tam jako přesunout. Pojďme jakoby mluvit o tom, že se nás to vlastně jako týká. Jo, a zase se začnu povyšovat do nějaký jiný roviny. Ale tam si myslím, že už je to celkem jako rozpoznatelný. Zejména pro člověka, který tam jako žije. Jo, ty cítíš, že ten člověk je v úvozovkách, nechci říct jako cizinec, ale že v té rovině vědomí vlastně jako není. Že na tebe mluví sice stejnýma slovama, ale z jiný reality. Já jsem se nějakou dobu zabývala tím, protože lidi vždycky říkají, ty jsi taková moc upřímná, ty jsi taková jako drsná a podobně. A já se tím jako hodně jsem se zabývala, jestli třeba fakt jako bych neměla změnit ten svůj postoj, jestli to, když to mám, protože já mám ráda ty otevřené lidi a u několika psychologů dokonce oni i mi to potvrdili v podstatě, že vždycky říkám, já hledám i to potvrzení, že třeba fakt to tak je, protože se můžu samozřejmě plést, že být ta otevřená. A tak jsem tak jako nad tím přemýšlela a najednou mě přišlo, že si tím, kým jsi. A najednou tam přišel věm, že mít Boha na prvním místě znamená, že přijmu to, kdo v tom daném okamžiku jsem a v tom nastavení, v kterém zrovna jsem, protože takovou mě chce existence mít. Kdyby nás všichni chtěli mít na vrcholu, tak by ta existence prostě to udělala jinak. Ale tím, že my se nějak projevujeme přes ty zkušenosti a ta existence skrze nás se učí, a začala jsem potom říkat, podívejte se, já jsem, kdo jsem, a teď se mi to najednou pak propojilo, že vlastně to je to, co ten Buddha říká, jsem, který jsem. Že vlastně to je to mít Boha na prvním místě. Protože, a to je to, co třeba často vidím tady v těch západních kulturách, kteří řeknou, no jo, ty jsi světlá nebo tmavá, ty jsi jemná nebo drsná. A je to jenom dvě polarity, kdežto toto vám Indián nikdy neřekne. On vám řekne, teď jsi zrovna oheň, teď jsi zrovna voda, jo? A podle toho, co člověk za element procesuje, tak i podle toho se chová. To znamená, když má někdo silný oheň, tak se nemůže chovat jinak, protože on si to, ten element zrovna v sobě procesuje. A vlastně naučila jsem se říkat, jestli jsem pro vás moc, tak prostě s váma nebudu a nesnažte se mnou přátelit. Protože jsem taková, jakou mě ta existence momentálně chce mít, ty zkušenosti, které prožívám, se mnou chce projít, prožít a to, co dělám, jsem vždycky zrcadlem i pro druhé. Já jsem si všimla, že já hodně lidem, protože kdysi, když jsem dělala tuhle tu práci, tak mi bylo řečeno, abys dostala moc, musíš si uvědomit, že součástí této práce je být i ta svině. To znamená, budeš lidem říkat věci, které se jim nelíbí. A dvakrát jsem dostala tuhle tu možnost, jestli jsem ochotna to podstoupit, anebo ne. A já jsem vlastně tehda navnímala, že bez té pravdy ten člověk vlastně nemůže se někam posunout, že když budu těm lidem říkat jenom to, co chtějí slyšet, že vlastně je to lež, že vlastně je to krádež i vůči ním. A řekla jsem ano. A tehdy se mi začaly strašně ty věci otvírat a procesovat. A to je i to, co vlastně jsem pak někde slyšela, že to je to otevření se lásce. Jsem, kdo jsem, mám Boha na prvním místě, protože to božství znamená to, že já nevím, jak to mám teď říct, aby to bylo správně pochopeno, ale ten souhrn těch ingrediencí, takhle se mi to teď ukazuje pro vysvětlení. Zelňačka je prostě zelňačka a nikdy nebude guláš. A neznamená, že ten guláš je jiný než ta zelňačka.
A někdo má rád zelňač se sladkokyselý a někdo tam má kyselý zelí. To znamená, může to být třeba různé druhy těch zelňaček. Proto třeba ty lidi si můžou být podobný, ale každý bude trošku jinak, protože každý si to svoje jídlo vaří vlastně sám, to, kdo je. A proto nelze hodnotit, ano, z pozice toho, jak se dívám na to, tak řeknu, ano, toto mi nechutná, toto mi chutná, s tím chci být, nechci být, ale je to vždycky o úrovni vědomí, že když něco odmítám, tak vlastně si neuvědomuju, ano, budu to říkat a opravovat se, že jsem na vysoké úrovni vibrace, ale vlastně jsem na té nízké vibrace, protože jsem se to ještě nezintegrovala, proto s ním mám problém. Ale člověk, který si je vědomý svého božství, řekne, toto jsem já. Toto jsem já se svými chybami, i s tím, že třeba nevím. A já často říkám, bože, prosím tě, pomoz mi, já vůbec nevím, co se po mně chce. Protože tím se učím. Protože vždycky, když něco ke mně přichází, tak nejdřív si uvědomuju po nějakým čase, že to je něco, s čím bojuju, než si uvědomím, že s tím bojuju, že to vlastně nechci. Pak se něco kuklí ven, to je prostě jak dítě, taky když se člověk oplodní, tak to není prostě hned venku. Takže ono se něco vyrojí z nějaký úrovně a než teprve pochopím, pak jsem pochopila, že mě to nutí prožít, třeba i to, že jsem k ničemu a až teprve to prožiju dostatečně, jak ten život uzná za vhodné nebo ta existence uzná za vhodné, teprve potom, to je právě to, co říkají země a voda, tělo a emoce, teprve potom vlastně ten vítr to uchopí v tom prožitku, jsou ty aha momenty a je mi řečeno třeba, no, seš k ničemu a všichni jsou dokonalí a dokonalí jsou, dokonalá seš ty a všichni k ničemu, protože si musíš uvědomit svoji nejzazší existenci svého já. A teprve potom to můžeš propojit do té celistvosti. To znamená, ego si nejdřív uvědomuje z toho vnějšku, že je všechno, pak ale jdeš do toho jednoho bodu a teprve potom vlastně můžeš udělat tu monádu, abys pochopil celý smysl té monády. Když nevíš, co jsou ty dva body a neprožiješ, že tak je nikdy nepochopíš, protože ty se furt snažíš být tím celkem. A to si myslím, že je základní kámen toho duchovna, všecko bezvýhradně přijímat, nic nesoudit, nic nepopisovat, ale jestliže já tady nic nepopíšu, tak to už bych za chvilku měla jako říkat, že to auto má slabý motor, protože to je kritika toho auta, to bych si neměla dovolit. Tam mám pocit, že někdy ta ezoterika se tak zvrhává, že cokoliv vlastně konstatuješ o komkoliv. A není to hodnocení, to je prostě ano, ještě to neumíš a je to v pořádku. To neznamená, že ten člověk je špatný, prostě to ještě neumíš a co? Já jsem si vzpomněl na jednu takovou zvláštní situaci, která byla právě o zjednodušování nebo autenticitě a nebo právě ulehčování. Myslím, že ani jeden z nás není člověk, který by si tu duchovní cestu nějak jako ulehčoval, jo, protože už jenom z principu, jako mohli bychom mluvit o těch srdíčkách, o těch vibracích, o té lásce, jo. Já bych si dal, já nevím, asi nějaký ten rubáš nebo nějaký takový jako to bílý, jo. Asi bych se netetoval třeba tolik a tyhle věci. A měl bych to daleko snažší v uvozovkách, jo? V rámci toho, když se věnuju těm duchovním tématům, tak už i ta vizáž, jo, vynechali bychom samozřejmě ty vulgarizmy, mluvili bychom daleko klidněji a daleko jemněji k těm lidem, aby to mohli vnímat. Víš, jako, takže tím, že zůstáváme sami sebou, si vlastně v uvozovkách jakoby komplikujeme tu cestu. Jo, nebo minimálně to, jak nás třeba ty lidi vnímají, ale ve skutečnosti nám vlastně nic jiného nezbývá, protože to jsme my, že jo. A já si pamatuju, když jsem byl třeba na jedné konstelaci, tak já jsem si krátce předtím koupil takový tričko. Mně se vlastně na jednu stranu líbilo, ale současně jsem cítil, že to nejsem já, ale bylo správně duchovní. To bylo oranžový, tady jsem měl takhle srdíčko s takovou mandalou, bylo to ručně kreslený, takže jsem podpořil i nějakého umělce. Jako. A během té konstelace někdo z toho mýho trička dostal záchvat smíchu. Jo, nevím proč prostě, jo. A mě to rozbrečelo. Mě to rozbrečelo, protože mě to bylo líto. Říkám, co je vtipného na tom, že je člověk duchovní, že věří v lásku a tyhle věci a takhle. Ale ve skutečnosti teď já nevím, po 8-10 letech, když si na to vzpomínám, tak to se vysmívala tomu, jak nejsem sám sebou, že jo. Nebo já to dneska ano, už přesně. Takhle vidím. Jo, jak jsem potřeboval potvrdit, tak teď jsem tady Jára duchovní, Jára s tričkem s mandalou, jako jo, nebo jak to bylo komický. A nic proti tomu. Do dnešního dne občas narazím nějaký hezký tričku, který bych se rád líbil a dejme tomu má, tému koupil a má třeba duchovní tématiku. Ale tohle nebyl úplně ten případ, jo. A úplně jsem narazil na svoje já, ale zvláštní bylo, že v tu chvíli mě zafungovalo to poznání, který jsem měl, co jsem prožíval tam a dneska s odstupem času mám k tomu jenom upgrade, jako další ještě zkušenost vycházející už z jednou prožitého, že to vidím zase jenom o trošku jinak. Ale tehdy to pro mě platilo tak, jak jsem to vnímal na tom daném místě, protože to mě opravdu posunulo někam.
dneska mi to posouvá zase dál a dál. A všiml jsi, že většinou určují, co všecko je duchovní a jak se to má nebo nemá lidi, kteří jsou celkem jakoby nevyrovnaní? Jasně. Kteří jsou jako kdyby vnitřně v nepohodě. Ono, jak jsi to říká, že vlastně mohl bych si to ulehčit a být v tom bílém rubáši, víš, co by tam naskočilo? To akvárko s tím žralokem. Prostě ti sledi tam bez toho žraloka žít nemůžou. A mně se vždycky líbí ty duchovní poučky a to jsou právě tyhle ty lidi, kteří začnou operovat s těma vibracema. Ale přece teda, když se chci teda tím to, tak jako v Biblii máš miluj bližního svého jako sebe samého, že všichni nás stvořil Bůh, nebo všichni jsme jedno, všecko je v pořádku tak, jak je, tak já vždycky říkám, když mě chceš hodnotit a já teda jako jsem ta špatná, ještě jsem nedosáhla té tvé úrovně, tak kde je tvoje láska? Tak mi to ukáž, tak mě miluj takovou, jaká jsem. Tak pojď do toho a dej mi ty lásky, co se do mě vleze, já to unesu. Protože znovu, nemůžeme být tady všichni sledi, protože bychom všichni vychcípali. Prostě je tady rozmanitost, ať je to v přírodě, a neříkáme, jestli žralok je dobrý nebo špatný, on prostě je. A to jsme všichni lidi. Není nikdo dobrý nebo špatný. I ten vrah tady má svůj úkol. A ukázalo se mi, že spousta právě těch vrahů, jakoby vždycky je to o tom, že v jednom životě byl jako nějakej a tady třeba, protože se s tou duší domluvil, že zabije, často když třeba jsem dělala regrese s lidma, kteří nějak umírali násilnou smrtí, tak tam byl právě ten moment, že v posledním okamžiku si uvědomili, že ten život má cenu. Takže ono zase chceme něco hodnotit. Říkám, že jsem, to je přece jednoduchý, na to nepotřebuje člověk duchovný, to je přece obyčejná jedna plus jedna jsou dvě. Tak sežli ten duchovní, seš nahoře a držíš tu vibraci, Ježíš, super, tak to tady drž za nás všechny a ukaž mi, jak to prostě jde a vyvibruj mě na tu úroveň. Já jsem kdysi chodila k paní na nějaké zasvěcení a podobně, začínala jsem tam, nechala jsem tam šílených peněz, protože jsem si myslela, že tyhle ty věci fungují. Byla jsem taková ta blbka naivní, začátečnická, vůbec jsem o tom nic nevěděla. No a samozřejmě sypala jsem tam peníze, až mě to z vrchu teda stoplo. A já si pamatuju, že každý to další zasvěcení jsem si říkala, jak to, že já se vůbec neměním. Jak to, že já jsem furt stejná. Jenom stav konta se měnil. No, jo. A že jako, protože já jsem byla po těch depresích a tak dále, jo, prostě chtěla jsem nějak jako, a já říkám, a proč se to ve mně tak nějak, já jsem to v té době nechápala, jenom jsem věděla, že tam je něco špatně. Tehdy jsem si teda řekla, takhle já to dělat nikdy nebudu a snažím se to takhle nedělat, ale to jsou ty zkušenosti, to je právě, co já říkám, myslet znamená hovno vědět a prožiješ a víš a to už ti jenom nevezme. Prostě na to opravdu nepotřebuje žádnou vysokou nebo přesvědčení, tak se na ty lidi podívej se na jejich tělo, podívej se na jejich život, podívej se na to, že spousta těch lidí ti pak řekne, já se nebavím se svou dcerou, já se nebavím se svými rodiči, no můj bývalý manžel, to je strašný. Tak o čem to, tak promiň, ale tak jako kde je ta tvoje láska, tak jako asi jsem já, nevím, co to je, tak mi to vysvětli. No, jestli si mé druhé já, tak jenom prokazuješ, jak nenávidíš sám sebe. Proto já většinou, když něco kritizuju nebo takhle, tak to beru s nadhledem, protože to beru trošku s humorem, protože vlastně někde uvnitř sebe vím, že mluvím o sobě. Jo, i když si dělám srandu tamhle z někoho nebo tohle. A myslím to i upřímně v ten daný moment. A nebo se pohoršuju nad něčím, no tak tohle je fakt už hovado. Já někde uvnitř sebe vím, že mluvím o sobě, proto mi to kolikrát možná přijde tak komický, jako, jo. No, aspoň si je toho částečně člověk vědom, že jo. A třeba u toho žraloka mi přijde vtipný, no. Hele, představ si žraloka, že většina lidí, hele, nemá problém s kýmkoliv z baští tuleňů. Víš, jak je tuleň krásný zvířátko? Teď má ty vykulený očička a většinou si samozřejmě najde to mláďátko, že jo, to nejrostomilejší. Ale s kým jsou lidi úplně v pohodě? Ale jakmile zblajzne člověka, tak už je to hajzl. Jo, přitom, tohle jsem už jako dítě jako nechápal. Rybu, tak už je hajzl. No, a to jsem pak koukal, čo kolikrát, už jako od dětství jsem tomu nerozuměl. Jako proč s tím mají vlastně jako lidi problém? Tam ten člověk neměl co dělat, jo? To je jako na začátku, co jsme zmínili. Necháš otevřený dveře, někdo ti tam vleze, něco se ti stane, co se divíš? Jo, ty jdeš do moře, tam žijou žraloci, žralok tě ochutná a ty se divíš, jako čemu se divíš? Vlastně?
A proč toho ostatní dělají dramata? A proč řešením té situace by mělo být ne to, nelezte do moře, vole, jsou tam žraloci. Když nechcete riskovat to, že vás nějaký ochutná, tak řešením bude to, vyvraždíme žraloky, pojďme vykosit. A co potom? Jako, pak tam máš medúzy, ty taky žahnou. Jo, pak tam je něco, co už si třeba jenom nemusí líbit, jak to vypadá. No fuj, na to se nebudu koukat tady přece. A jo? To je právě to nepochopení. Já třeba, teď jsme se nedávno, včera jsme se dohadovali něco s ex-manželem a já jsem celkem jako měla zvednutý hlas, bo mě něco vytáčelo, říkat, takže já to dělám blbě. Já říkám, ne, já to dělám blbě, ale musím to říct nahlas. Taky dobrý. Že já už jsem si třeba u toho vědoma, že to je o mě, ale zjistila jsem, že mi to daleko líp funguje, já to říkám i klientům, řekněte to nahlas, protože on třeba mi řekne, a proč se mi na to ptáš? Vždyť si to stejně uděláš po svým. Já říkám, protože tvůj protinázor mi ukazuje moji pravdu. Ukazuje mi, kam mi to jde a kam mi to směřuje. Takže někdy já musím na něj, protože já v tu chvíli vidím, že se dívám na sebe, ale když já to neumím najít v sobě, tak já to musím skonfrontovat s tím ostatním, že najdu na něho. A teprve většinou až potom v té reakci, že něco máme mezi sebou, že on třeba na to něco řekne, já na to řeknu. A já říkám, já jsem v tom úplně roztříštěná, já vůbec nevím, co má dělat. A on vždycky řekne, a to je přesně to, co říká Indiáni. Tak nedělej nic. Já říkám, tak nebudu dělat nic, ono to přijde. A za chvíli to fakt přijde, jako jo. Takže i takhle se dá jako povýšit ta hádka na to, že víš, že mluvíš o sobě, ale křičíš do svého vlastního zrcadla. No jo, já jsem si ho krásně urobil zrovna dneska, těsně před vysíláním, tak jsem včera koukal na nějaký video, že teď zase v McDonaldu mají nějaký maestro, nějaký nový burgery nebo něco takového a mají tam takový jiný hranolky, který nám chutnali a oni tam mají občas, jenom víme, že nějaký jako spíš takový okapy, jo, takový jako rustikální, že to nejsou ty klasické, ale jsou opravdu výborný, kdysi dávno je tam měli s takovou smetanovou omáčkou nebo s takovým dipem jako. A pamatuju si, že Verče právě hrozně chutnaly a říkala, proč tohle tam nedělají, to tyhle by prostě jako chutnají i daleko víc než co tam jsou. Tak jsme se o to říkám, hej, tak až dovysíláme, tak si tam zajedeme, jo, na ty hranolky prostě. A když si říkáš, samozřejmě říkám, to je jako zvláštní, protože už v tu chvíli, jsem to posílal včera večer Verče, že jako to mají nějakou novinku, protože to na mě vyskočilo na YouTube, že jen o tom točil zase a tohle, tak její kamarádka si to rovnou objednala. Jo, už mi poslala, jakože, říkám, jo, to je, takže hned jako ona to získala, v té Praze máš ten dovoz, mají to tam za chvilku. No já se dostanu k pointě, neboj. Já se pohodl. Pointa je taková, že vlastně potom jsme se dostali k tématu, jak je vlastně v Praze rychlý si objednat jídlo. Jo, že hele, tam za 10 minut to prostě máš doma, ještě teplý, jo. No, za 20, dejme tomu samozřejmě, jo. Ale ona říkala, a já jsem nedávno zjistil, kde bydlí, jo, že se přestěhovala čerstvě a že to tam má prostě od sebe kousek toho mykáče 5 minut. Říkám, to je blbost, tam to nemá 5 minut, jo. Jak já jako chlap lpím na té přesnosti, na té správnosti, jo. Když to má 30 přece, tak nebude říkat, že to je 5, jo. Když říká, že to je za rohem, nemůže říkat, že to je za rohem, když je to 20 kilometrů, jo, v té Praze, to není za rohem. Jo, tak říká, no má mykáč prostě 5 minut od baráku. Říkám, hele, v této lokalitě 5 minut od baráku žádný mykáč není, to je blbost. No je, Git by to říkala. Říkám, tak to asi blbě definovala, ale takhle daleko to prostě není. Jo. Tam nejbližší, jak jsem říkal, nejbližší máš tady. Na Pankráci v Arkádách, na IP Pavlova, jo, jak si to vlastně jako pamatuju, kde ty McDonaldy třeba jakoby jsou. Ale přišla s kým? S mapou, jo, říká, tady bydlí, tady je ten mykáč. Jo, a fakt to má za rohem doslova míň než 5 minut, prostě je to po ulici. Říkám, vidíš to, tyjo, to mě nenapadlo, to tam otevřeli nově, tady bývala restaurace, jo, a teď je z toho asi evidentně McDonald's na místě, kde bych ho ani vůbec jako neočekával. A pointa je v tom, že za chvíli přišla a tak jako pipě přijela, tak co, kdo měl pravdu? Říkám, ty jsi měla pravdu, já jsem se spletl, je to v pořádku. Jediný rozdíl v této nastalé situaci je, že já tě teď ze svého omylu nebudu obvinovat, jako to máš ve zvyku ty, víš, jako... Protože my to máme takhle, taky jsme úplně jakoby obráceně, ale i v tu chvíli, kdy vlastně mě Verča obvinuje ze všeho špatného, co se jí v životě děje, nebo co se jí nelíbí, za všechno můžu já pochopitelně, někdo jiný, že jo. Tak si zase uvědomu, že to je taky ta situace, kdy já narážím přesně na tady to uvnitř sebe, jo, kdy mám tendence obvinovat třeba jakoby někoho jiného. A tady jsem takhle porádu krásně zažil tu situaci, že jsem na to nenaskočil. Jo, že jsem právě viděl to, že jsem se najednou úplně přirozeně, aniž bych se o to snažil, zachoval tak, jak je za mě úplně ideální. Nikterak se mě to nedotklo, úplně v pohodě jsem přiznal svoji chybu, dokonce mě to i pobavilo, jak jsem byl sám přesvědčený o tom, že to tak určitě bude. Dokonce i v takové věci, kde jsem si celkem jistý, jo, protože partnerka nepochází z Prahy. Jo, já jsem Pražák, já jsem od tady té lokality bydlel, já jsem tam denodenně projížděl, tak to tam snad znám, ne?
tak mě nebude učit ani moje partnerka, ani její kamarádka, která taky nepochází z Prahy, kde tam je McDonald's přece, ne? Jo, úplně mě to krásně pobavilo, říkám, jo, jo, to je zajímavá taková situace. Takže taková jako synchronicita pro mě na závěr a prozrazení toho, že si pojedu po vysílání vyzkoušet hranolky do Mekáče. Já taky půjdu do města. A nikterak nestratím jako své osvícení, buďte v klidu. Vlastně mě tak jakoby napadlo, že člověk, když se bojí udělat chybu, tak to vlastně pramení i s tom, že se bojí přiznat tu chybu a že to je strašně svazující. Ale že je takové to osvobozující, protože jak jsme se dohadovali, tak on říká, no takže já za to můžu. A říkám, ne, já za to můžu, ale já na to nevidím. A přijde mi to vlastně, že je to strašně osvobozující, že tam nepotřebuješ nic hrát, můžeš to jakoby říct úplně na rovinu. A naopak ještě vidím z té druhé strany, že právě když je v tom ta autenticita a říct, já se v tom ztrácím a tak dál, tak právě tam vůbec se jakoby nenavyšuje, já tomu říkám, ohně nefatrují nahoru, ale naopak jako přichází vždycky z té druhé strany pochopení, jo, jasně, a tak jako, tak je to v pořádku, jo, nehradí se to potom už dál, když to takhle vlastně řekneš, je to hrozně osvobozující říct, ne, já se pletu, já to nevím, protože vlastně pořád se bavíme o tom, že ten druhý je zrcadlem, tečka. Mě hodně baví ještě o těch lidí, co jsme zmiňovali, že velice často, to si nové všimněte, to je opravdu jako až zarážící, jak často to platí, se nejzaujatěji a jako nejangažovaněji k nějakým určitým tématům vyjadřují lidi, kteří s tím nemají vůbec žádnou osobní zkušenost. Viz třeba tetování. Jo, člověk, který žádný tetování nemá, tak ti přesně bude hodiny vykládat, proč je to špatný. Jo, a obhajovat si tím, proč ho třeba nemá. Já proti tomu, že on ho nemá, nic nemám. Jo, ani ho nenutím, aby si ho dělal. Jo, ale neprošel tím, nemá to za sebou. Měl jsem debatu s jedním kdysi dávno známým ohledně třeba marihuany. V životě ji neskusil, jo, ale hodiny by mi vyprávěl o tom, jak je to špatný. Říkám, a ty jsi to někdy měl? A on argumentoval tím, no, jed taky vím, že je špatný a nemusím ho vyzkoušet, abych věděl, že je špatný. Říkám, tady se ale nebavíme o jedu. Ne, je to jed. Jo, jak byl jako přesvědčit, říkám, to je takový jako zvláštní a tohle si myslím, že v tom mám třeba obrovskou výhodu a ty taky, že máme opravdu jako odžito, jo, a že pak se můžeme svobodně rozhodnout. Já si třeba myslím, že konkrétně já jsem člověk, který má plný právo, řekněme, obhajovat nějaký enteogenní látky, protože mě v podstatě málem zabili, já moc dobře vím, co umějí způsobit, byl jsem na nich závislý a podobné věci, takže si myslím, že mám právo o nich mluvit v dobrém, protože to všechno špatný o nich opravdu vím a jsem si toho plně vědomý. Jo, ale mám tu osobní zkušenost, jo, pak už vycházím z nějakých zkušeností, o čem mluvit. Ale takhle teoretizovat mi připadá úplně fascinující. Dokonce si myslím, že hezky, aby nám to bylo na očích, tak to přesně právě vidíme u nějakých těch například těch politiků. Jo, kdy jsou dosazený na místa, kde vůbec nemají co dělat, vůbec o tom nic netušej. Hrozně zajímavě o tom, jako hovořej, v jaký jsou situaci. A přitom ví, že vůbec netušej, co dělají. To mě přijde takový jako hodně podobný na tady to a člověk to může potom jako vypozorovat. A ne si říct jako, on to dělá schválně, on je zlej, on mi chce uškodit. Ne, on jenom neví, že to dělá. On si toho není vědom. Teď se mě tam ukázal v obraz, že čím níž, tím víš se chce dostat, aby vytvořilo rovnováhu, že to je pořád ta snaha o tu rovnováhu. Že když je níž, o to chce jít výš, aby jakoby... Ono no to má podle mě význam, ten... no, prostě člověka tlačí. Já pořád říkám, že když se člověk dostane do jakéž takéž rovnováze, tak to jde. Ale zase, jak ty říkáš, je tady nějaké to kolektivní vědomí a já bych řekla, že to hodně, jak jsi říkal, jestli vnímám tu synchronicitu, já to jsem začala hodně vnímat přes tu astrologii, že vždycky se nějak jakoby nakupí ty planety a vidím to třeba i u sebe. Jakmile já mám někde ten Saturn třeba propojený s rybama nebo něčím takovým, tak to vím vždycky, že to jsou úplně stejný procesy hluboko, na houby, to, a to říkám hodně slušně, to jsou takové fakt ty hloubky, hloubky. Že když třeba je něco a většinou, když třeba přijdou lidi a něco procesuju a jeden, dva lidi mi řeknou, že to mají stejně a já už vím, že to je kolektivní, že prostě a potom, když třeba poslechneš si někde nějaký horoskop, tak oni říkají, no jo, teď to tam je, ty planety a tak dále, že vlastně nejdřív jsem si říkala, jak ten vesmír to kolektivní téma tvoří a pak mi to došlo, že pokud ta každá ta planeta má nějakou tu svoji vibraci a je něčemu určená, tak v podstatě v určitém zvuku ti navibruje nějaký to téma a začne to v těch lidech prostě rozvibrovávat třeba nějakou tu danou emoci, které to téma i vytáhne ven. Takže jo?
Tak mi to připomněl jeden vtip, takový jenom na zamyšlení, zase úplně jako nevinnej, nenápadnej, ničomu nikomu nic nepodsouvám nebo něco takového. Ale mě pobavilo to, jak byl takový jako rejpavej do toho klasického přesvědčení, že jo. A byla tam fotka týpka ve skafandru, který poskakuje po tom měsíci. Víš, jak je tam jakoby ta lehčí přitažlivost, jak tam není tolik té gravitace, tak tam může tak jako poskakovat, je to slavný, že jo, jakože tam je menší ta gravitace. A pak tam byla jenom otázka, jako když je ta gravitace na tom měsíci tak malá, jak tak intenzivně působí na tu Zemi. Tady je moje hej bez oceána, mačověče, takhle malá přitažlivost, která ani človíčka tam skoro neudrží na tom, jen se tak poskakuje. Ale člověče, na takových, teď tam bylo dokonce myslím napsáno, na kolik set tisíc kilometrů, to je daleko nebo něco takového, tak má sílu, že tady člověče hej bez oceána, ale jinak jako je tam úplně minimální. No, jasně. Taková jako srandička jenom. Tak to protože všechno jako souvisí se vším a jednak to je daleko asi. Vůbec netuším, jaký nic z tohohle ve skutečnosti může být. Tak když u nás myšlenka může zabít, když to je přece to vůdu, no, magie a podobně, tak jako na druhou stranu proč ne? To je vlastně úplně to samý, bych řekla. To mě fascinují ty příběhy těch lidí, kteří třeba opravdu jako uvízli v nějaký daný situaci, kde jim fyzicky nic nehrozilo a ve skutečnosti opravdu zemřeli, jo? Protože byli přesvědčeni o tom, že zemřít mají a vlastně si vsugerovali vlastní smrt a opravdu zemřeli. Těch případů je desítky, stovky určitě, jako nějakých, no i jako prokázaných, že dokonce i na fyziologické rovině dokázali ovlivnit to tělo natolik, že se vlastně v podstatě jako zabili sami, ale svoji vlastní myslí. Indiáni to mají rozdělené a teď nevím, jestli to je člověk ohně nebo vody, teď bych kecala, ale vykládal nám ten šaman takovou jako příhodu, že ten jejich dědeček je učil, uvařil jim čaj a až to vypili, tak řekli, že to je jed. A právě ten v tom jednom elementu, protože oni dokážou to velmi jakoby prožívat, tak měl normálně hodiny, příznaky jako smrti a podobně, než ten dědeček znovu uvařil další čaj a řekl, že to je protijed. Jo, opravdu, ono to záleží a teď nevím, jestli to je právě ten element ohně nebo vody, že oni dokážou až tak strašně moc být vnímaví, že si to opravdu dokážou takhle prožít a navodit tady toto, samozřejmě. Já jsem k tomu měl ještě jedna věc, která mi přišla v rámci obrazu, ale už se mi tam nezobrazuje, tak ji možná třeba necháme na příště, nebo ji necháme tak jako otevřenou, jak si diváci načtou sami, sami si ji interpretují v rámci obrazu. Schválně mi pak můžete napsat, můžeme se bavit o tom, do jaký míry to byla moje individuální představa, do jaký míry byla vlastně jako kolektivní. A já třeba záměrně ty kolektivní věci vlastně jako nesleduju v rámci nějakých horoskopů, energií, šumanovek a všeho tohohle možného. Ale je koliká opravdu zvláštní, jak až přesně ti to dokazuje třeba zpětně. Jo, že když si podíváš na minulý týden a řekneš, ty brďo, tam byla nějaká bouřka, protože vidíš nějaký starší příspěvek. Mm-hmm. Říkáš, aha, jo, proto bylo tohle třeba, jo, tak teď tomu rozumím. A někdy mi přijde až komický, že zažívám v životě totální banality, které mi připadají, že jsou naprosto nezajímavý a nezáživný jakoby pro někoho, jako dnešní cesta do McDonaldu třeba. A ve finále zjistí, že opravdu to řešilo, ale enormní množství lidí a opravdu spoustu lidí na to jako o tom taky přemýšleli, nebo to taky uvažovali a zrovna jako, že to nebyla náhoda, akorát to potvrdilo to téma, který bylo třeba připravený pro ten rozhovor. Někdy mám pocit, že jsem fakt jenom spíš takovým jako nástrojem, který tady má něco odžít, aby potom mohl někomu prostě nějak jako referovat nebo ho na to třeba připravit. Nevím, jak to jinak popsat, no. Zajímavých zkušeností. A přesto vnímám, že si to vytvářím sám pochopitelně. Jak jinak, že? No, to je to vědomí. Já mám pocit, že my tak jakoby přeskakujeme z toho ega do té existence a z té existence, že se to pořád prolíná a že vlastně je to jenom o tom, nakolik si to v tu chvíli uvědomí, že já někdy cítím, že jsou procesy. Teď, jak jsem procesovala, tak já jsem přesně věděla, že jsem hluboko věděla, že jsem v blbý energii. Bylo mi hrozně, ale jak kdyby mě to... Já to někdy cítím, že mě to až z toho vůbec nepustí, že i kdybych si dala sebe víc jakoby pozitivního nebo nějaký kapky nebo něco, tak mi to vůbec nezabere a fakt mě to tam drží do toho prožitku. A až teprve, až to teda doopravdy prožiju a fakt to jakoby pustím do sebe, tak teprve potom mě to z toho pustí. Jak kdyby opravdu, jak se říká, že namočíš někomu do toho čumák, tak fakt jak kdyby mi tam někdo držel tu hlavu, pak najednou cítím, že to povolí, povolilo to teprve až včera. A já jsem jenom měla pocit, že se mi ten prostor zase otevřel. Jo, ale nemám pocit, že vždycky jsem to schopna ovládnout svoji vůlí, že ta vyšší existence, která je ve mně, mě prostě donutí to prožít. Že to nejde jinak. Protože samozřejmě ego, kdyby to bylo všechno jenom na tom egu, tak se nic nenaučíme, protože to budeme jak ty malí děti chtít jenom to krásný, hezký a sluníčkařit, že jo.
Mně připadá, že my jsme někdy něco jako oceán vlastně. Jo? Když si představíš ten oceán, tak on někdy má velký vlny, někdy může být klidný, někdy pění, někdy má jinou barvu, jo? Ale pořád je to oceán. Dokonce dokud to začneme takého zkoumat víc dohloubky, jak si řekneme, no a ten oceán je složený z tohohle, jo? Teď to začneme rozebírat, je v něm tohle a ta část toho planktonu a takhle. Když to oddělíš, tak máš plankton, jo? Ale když je to vevnitř, tak je to furt oceán. Jo, sůl, když ji vyndáš, je to sůl, ale když je to v oceánu, je to součást oceánu, je to vlastně oceán, je to něco, co ho definuje. A u těch žraloků nebo u těch ryb, no, tak no, tam už je to celé jasný, že jo, to je ryba v oceánu, to není oceán. No do jaký míry není oceán, v té rybě je všude obsažený v podstatě, že jo. Je to jako, no bez toho oceánu by to nežilo, no. No, mě přijde chvíli zajímavý tohle, no. A když jdeš do úplný hloubek, tak tam už v podstatě nic není. Tam je ta tma. A hezky jsem si vzpomněl, že on na takovouhle nějakou souvislost kdysi poukazoval právě Dušek a zmiňoval to v tom, že vlastně voda nikdy nemůže být špinavá, že voda je pouze, že voda zůstává vždy s vodou. Ať do ní přileješ cokoliv, tak tam může být nějaká příměs něčeho. Jo? Ta voda je v tu chvíli s něčím, ale nepropojí se ve skutečnosti s tím ničím. Pořád někde na nějaký jako strukturální vnitřní úrovni stále zůstává jenom tou vodou. Nestane se něčím jiným. Jo, pořád je to voda a něco. Jo, rozumíš mi, že pořád vlastně, jako když jdeš do té hloubky, tak tam stejně objevíš tu vodu samotnou. Ač na první pohled to může vypadat, že s něčím třeba jakoby smíchaná. Myslím, že to byl i princip toho, když necháš čas, tak ono se to najednou usadí a co zbyde? Zase ta čistá voda. No mě totiž tam okamžitě skočilo, tak jak člověk vždycky bude člověkem a je jedno jakým, ale prostě, že ta základní esence je jak ta voda, ten člověk. Že taky nemůže být vlastně nic jiného. Nevím, proč mi to tam skočilo. Tak jo, hele, hodinka a 3/4. Vyšlo to nádherně, hezky to proudilo. Na to, že jsme zmiňovali, že vlastně vůbec ani nevíme, o čem budeme ani hovořit, že máme jako úplný, ne v okno, ale prostě prázdno uvidíme, tak si myslím, že to byl velice zajímavý rozhovor, jako každý s tebou. Poprosím tě na závěr, jestli budeš tak hodná, můžeš pozvat diváky, jestli si vybavuješ třeba nějakou akci, svoje webové stránky, konzultace, cokoliv. Co by si potřebovala sdílet, ať diváci vědí? Tak samozřejmě, když chcete moje webové stránky, tak to najdete, že si zadáte moje jméno, příjmení a vždycky vám tam vědu já, protože jsem jediná toho jména na světě. Zítra, kdo by ještě chtěl, tak mám v Bratislavě workshop. Je tam ještě místo a asi to bude dost silný téma, protože se na to nahlásilo málo lidí a vždycky, když se nahlásí málo lidí, tak je to celkem jako brutální. Příští týden mám v Karviné, bych ráda řekla, protože jsem slíbila pořadatelům, ještě musím natočit na to krátký videjko, tam budu mít přednášku, je tam, kdo by se chtěl podívat, je tam festival Harmonie, Pavlínka to dělá fakt srdcem a je to jediný festival, kam já jedu, protože opravdu bych řekla, že ten festival je tvořený s láskou a takovým jako srdcem, že tam je primárně dělaný pro lidi, aby byli spokojeni, takže má s tím hodně práce, takže v sobotu 23. od 14.30 a večer bude mít přednášku Pierre Lachaise. Takže koho to zajímá, tak ať se přijde podívat. No a potom mám další workshopy, které mám na stránkách Praha, Brno, Ostrava. V Praze to mám 6. a 24. V Brně potom to mám 1.5. a Ostrava 11.5. Takže kdo chcete, tak jako klidně a kdo se chcete objednat, tak prosím vás ne písemně, ale zavolejte si ráno mezi 8 a 9, mám na to vyhrazený čas, protože většinou, když mám potom terapie, tak mám vypnuté zvonění a nemám na to prostor, takže spíš jakoby zavolat a není problém. Výjimečná situace v rámci objednávání, co ty máš dlouhodobě takhle, většina lidí to má naopak, že chtějí SMSky nebo jenom e-maily, ne, tak ne. I je jenom ve smluvený čas pouze telefonicky naopak volat. Mám to proto, že kolikrát já třeba jsem napsala a to já nemůžu a to já nemůžu, mezi tím jsem třeba po někom odběhla, napsala jsem další termín a bylo to zbytečné, když ten člověk mi zavolá, za minutu máme domluveno, chcete jasně, to, mám rozumím. Tady toto, vy máte toto a je to prostě strašně rychlý tím pádem. Jo, a já potom třeba zase někomu dám ten termín, on mi mezi tím někdo zavolá, pak se mi to obsadilo, nebo ten druhý člověk se ozve až zítra, zase to není, takže zase píšu. Je to zbytečná komplikace, je to rychlejší. Rozumím. Tak jo, já ti moc krát ještě jednou děkuju, měj se moc hezky a budu si ještě zase nějaký další vysílání. Tak jo, taky mějte se hezky. Ahoj. Naslednou, ahoj, děkuju.
tak dnešní vysílání máme. Pokud byste chtěli, můžete mě podpořit nějakým dobrovolným příspěvkem, nebo se můžete přidat členům Skutečný život na YouTube, případně se můžete přidat členům na Hero Hero, budete tak mít všechny videa bez reklam a vyberu jednoho, pravidelně vybírám jednoho z členů na Hero Hero, který bude mít vždycky nějakou akci zdarma. Brzy už budu losovat i někoho, kdo bude mít zdarma transformační dovolenou na Kretě se mnou a s Jirkou, což je dovolená, která je, dejme tomu, v hodnotě kolem nějakých 40 tisíc, tak si myslím, že je to super. Máte to s programem, s letenkama, s ubytováním, all inclusive, stravou, sakum prdum. Jediný je krom výletů a ty jsou individuální na místě, pochopitelně, ale jinak o vás bude ve všem takhle postaráno. A to je jediná akce, která tady momentálně je. A to je asi všechno. Nezapomněl jsem na nic? Asi ne. My frčíme na sváču do mekáče, na hranolky. Nebojte se, pokud občas chcete a nekrmíte se jenom tím, vybrat se vám to nesníží, nevěřte takovýhle hovadám samozřejmě a tak. Beskydy se nelosovaly, beskydy nebudou. A beskydy už byly. Dokonce. Tak jo. Ode mě to je dnes vše, mějte se moc hezky, ať se vám daří a brzy u dalšího vysílání opět na viděnou. Ahoj.